Máme hypnotizovat, vole, 2 hodiny. Jo, už tady sedíme 2 hodiny a to furt jede, tak to je rozhovor, jak svíňa. No, tak já nejsem v real, tady nejsme v real talku, ta tam má štáb jak svíňa, ne? Počkej, ale v real talku to byla Lily a měla kameramana a asistenta, 2, 3. Štáb? A když byli u mě faťasů, tak byli 2 kameramana, ona. 2, 3, kolik jich šlo, ale už to asi možná premává. Jsem tomu vypnul Wi-Fi. Tak jo. Tak ahoj. Ahoj. Tak ahoj lidi. Jsme tady zpátky, volký tolky jsem to pojmenoval. Čau lidi, ne, ještě řekni ty. Čau lidi. Čau lidi, ty vole, a rovnou si střel ty vole tím sprejem do voka, hele. Čau lidi, volký tolky, Molotov Praha 2021. Jsme tady a dneska tady přišel nakupovat za 5 minut 7 tady ten pán. Ten, co by málem přišel pozdě. Ten, co málem přišel pozdě a tak jsme si řekli, že s ním udělám rozhovor. Mm-hmm. Nebo já jsem si to řekl a on si to řekl se mnou, jsme si řekli, že spolu uděláme rozhovor a tak to bylo, ne? Ale jsi chytrý. Řekl jsi mi to, že uděláme rozhovor až po tom, co jsem zaplatil. Páč si věděl, že by si zeptal předtím, takže bych chtěl slevu. Kterou jsem stejně nakonec dostal. No to neříkej nahlás, sleva. Jo, takže nic, tak to toto vystřihneš, neříkal jsi, že nerad stříháš. Já to stříhat nebudu, to je, sleva je taky kontroverzní téma, okay. Který jako, ty dáváš slevy, když děláš nějaký projekty, tak dáváš slevy? Ne, ty vole. No, což, že jo, složenky se neptáš. Takže prosím tě. Já dělám zadarmo. Jo, takže tebe lidi asi znají pod tvým jako to tvoje občanský jméno. Strejček? Strejček je opravdu jméno. Takže jsi měl Vladimír Strejček. Ano, jako Vladimír Strejček, tak jsem se narodil a tak asi i můžu nakonec. Nebudeš se přejmenovat? Nevím, že bych se přejmenoval co na Igora. Nebo no, nebo nějaký příjmení, že by si dal. Příjmení, to bych si vůbec nezměnil. Jo. To chceš být Strejček, věř mi. A pátrat v té genealogii, nevím, jak se to jmenuje, že si jako řešíš, kde jako tvůj rod, že si jo, tam zoveš do pátra. Hele, my dokonce máme ve familii nějakou kroniku, kterou jsem sám viděl, kde je jako malej kluk a teď je někde nějakého příbuzného. A my jsme tam strejčkové, to je z dědové strany a z babičičiny strany jsou to Klasnové. A máme původ ještě a vlastně jako z jedné té strany je to strašný mix, tam jsou nějaký východní Slováci, Maďaři, Rusové, severní Poláci. Ty jsi Polák. Taky částečně. A z otcovy strany jsou to Pražáci, už několik století v podstatě. Původně se jmenovali Klásnové, protože hostivaři hlídali pole, klasy, no. Tak se jim říkalo Klásnové. A pak posluhovali tady tam někde taky v hostivaři, tam v tom hostivaři byli dlouho, tak dělali na nějakém panském dvoře a pradědeček tam dělal nějakého toho, vozil, jezdil s povozem, vozil jako kočího, jo, dělal kočího, nějakému tomu prvnímu ministrovi zemědělství nebo čeho to bylo za první republiky, wow. On se jmenoval, to jo, už nespomenu. Okay. No, tak ten, no, tak dám, že jako, jo, jako vím tam něco, nějaký ten původ tam vím v podstatě, docela zajímavý to je. Takže Strejček, takhle. Jo, jo. No a ty teda máš nějaký to studio, ne, u mě kreativní, ale jak to si řekl blbě. Já si myslím, že to bude rozhovor o předcích teda. A no, to bylo, tak, já tak vždycky občas jako uteču úplně jako mimo, jo. Protože jo, my jsme asi před 300 lety, ale to asi 300 let zpátky, založili jsme studio. Tady mám plán, jako otázky o domeček jednou čarou a jedu o ten plánu samozřejmě. Ale já umím hlavně, jako ten domeček je dobrý. Ale tak já jsem udělal hodně narychlo. Já mám lepší variantu, ale chodí. To když nakloníš, jo. Jo. Ne, jako jednou čarou to dáš prostě. Jo. Každopádně, jo, hele, studio Drátek, že jo, každý ho zná jako Drotek. Drejtek, anebo tak něco, jo, každopádně, to ze slova Drátek. Tak byli jsme původně ty Slováci, takže Drotáry, že jo, takže studio Drotek, 300 let zpátky to založený asi cirka, dělali jsme víceméně právě na těch panských dvorech starých a na těch statcích, že jo, tak my jsme dělali ty lakýrnický práce, malovali jsme ilustrace do starých, že jo, o tu slovní naučný. Jako vážně. No jasně, samozřejmě, o tu slovní naučný, tam se dělali rytiny všechno, že jo, ze toho našeho rodinného starého studia. Všechny ty iluminácký, prostě iluminace, které se dělaly, to se všechno dělalo ve studiu Drátek, kde generaci za generací, my jsme prostě jako tam tvrdě kreslili, samozřejmě jsme se křížili mezi sebou ty strejčkové, aby to zůstalo jako rodinný biznis, tak on to se na mě teda nějakým způsobem podepsalo, že jo, ale víceméně jako já i moje dvojče prostě jako máme se rádi, žijeme dál,
Máš dvojče? Jasně. A jmenuje se stejně? Jo, jmenuje jako Vladimír stejně, Vladimír. Taky mám, jenom taky strýček, no. A má jiný jméno? Cože? No jasně, má jiný jméno, strýček, no. Ne, teď nevím, jestli si děláš srandu, nebo to nevím. Ne, tebe, to by mě ani nenapadlo, vesmě. No tak tady z těch lidí, co se budou na to... Kecáš, tak to takhle jako tradice prostě kreslická, jako, no tak já jsem to nestudoval, no. Já jsem se nepřipravil, já se na rozhovory nepřipravil. No, tak my prostě... Já se připravuju, že abych je vůbec udělal, to mi stačí, to nepotřebuješ, aby ti něco studoval. Ono to celý vlastně jako začalo špediterská firma, že jo, která vozila ty různý, že jo, potřeby pro malíře, výtvarníky, vozili jsme pigmenty od Středozemního moře, že jo, v podstatě sušili jsme chobotnice na pobřeží, z toho jsme dostávali všechny ty fialové barvy a tak dále, to se sem vozilo, to všechno, to je můj rod. To je pravda. Ty jsi namotaný na sám, solidně. Ale tak já většinou, když se bavím s lidma, tak já jim věřím. Ty jim věříš? No, já mám, jo, já to mám postavený tak, že jako lidem tak, věřím. Tak zbystři teď. Jestli vyměnil to místo a teď jsi úplně dostal jako, se mu mě polilo horko, teď se budu stydět na kameru, ale mě to nevadí, takže počkej, jak to teda je opravdu. No tak vy máte to studio Dravec. Hele, a... Od roku 2002. A takže když to jako, já to ještě vezmu, jasně, tak Vladimír Stejšek, blablabla, a... Prostě, kdy jsi jako přišel na to, ty jsi zkreslil od malička? Jo, jako každý. Ty taky ne. No mě to moc nešlo. Já jsem měl třeba špatný známky ve výtvaru. Ale mi to taky nešlo, akorát a lidi mi to říkali, ale nějak jsem na to nedal. Naštěstí teda. A jako třeba už jako prostě, já nevím, už když byl malý, tak jsi spod něco kreslil, nebo že přichází nějaká ta doba, kdy fakt si teda uvědomí, že je to dobrý, ale víš, že jsi třeba byl už pátý a furt jsi něco kreslil. Hele. Zase, jako každý si vlastně kreslí, že jo, pak toho necháš, nebo jo, že ti někdo řekne, nedělej to, nebo je to kretenský, nebo zjistíš, že ti jde líp prostě, ty vole, já nevím, filatelie, tak se vrneš na známky, nebo něco takového. Já jsem u toho kreslení tak nějak jako zůstal. Já si nemyslím, že by mi to nějak výrazně šlo. Já si pamatuju, že třeba na základní škole tam, když jsem chodil do osmičky, a tam jsem se rozhodl, že teda půjdu na střední uměleckou školu, tenkrát, bo nějak po revoluci, kousklilku, tak jsem byl konfrontovaný, pro mě úplně to byla otřesná situace, protože najednou jsem zjistil, že já jsem chodil v Malešicích do školy nad Vodvorem a tam jsem měl o ročník výš dva kluky, jeden se jmenoval Benjamin Šoltés a druhý kluk byl Vít Haderka. A tady ty dva kluci, ty se na to jako připravovali, ty věděli, která bije, a udělali tenkrát, chodili do devítky nebo tak něco a já do osmičky a oni udělali výstavu v tělocvičně a já jsem čuměl, já jsem fakt viděl, co to znamená. A oni byli taky jako v osmé třídy? Oni byli v roční pět. A já jsem si do té doby kreslil komiksy pro sebe, obkresloval jsem Clevera a Smarta, ze čtyř lístků věci, z Pifa francouzskýho věci. Pif si pamatuju. No, ale a mě vůbec jako nějaký zátiší kreslení džbánku, jablíčko. Tu i onde, tohle výtvarka, ta výtvarka, jo, ta tu draperie, tu úzel na tom a tak dál, tu srst, vlas či krytina, to mě, krytinář, to mě vůbec, já jsem vůbec krytináře nekresl třeba v té době, jako jo, takže jako figuru nebo něco, absolutně ne, a tam jsem najednou viděl v té tělocvičně, jak oni tam měli prostě tady ty všechny věci, já jsem si říkal, wow, ty umějí kreslit a mě to strašně se střelilo v podstatě v tom, protože jako šel jsem na ty zkoušky, a úspěšně se mi nesložil, jo. Takže, protože oni tam přesně, oni otevřeli ty, tam doneste 15 nebo 20 domácích prací a já tam fakt měl obkreslený ty pify, vůbec jsem nechápal, proč. To nešlo. Nám se to, jako to říkali, že co to je, to si z nás dělá telegraci. A já říkám, to je boží, ne, podívej, ty vole, jak tam ten Thor, ty vole, tím kladivem. A oni, a kde máte drapény nakreslenou, pane strýče, a kde máte, ještě mě vykali, aby mě úplně rozhodili. No a takže já jsem v podstatě tam byl v té osmice nějak sestřelený s tou realitou, co opravdu umím, že nic neumím. No ale, a takže se to muselo nějak celý změnit, pak, když jsem šel do devítky, tenkrát jsem ještě právě, jsem byl jeden z posledních ročníků, kde jsem mohl z té osmičky jít na střední, takže jsem nešel, šel jsem do devítky a už jsem se začal trochu připravovat. Ne, že by to jako mělo nějaký vliv, stejně jsem se zase nedostal za tu holerku ten rok později, ale dostal jsem se do Čakovic na takovou střední uměleckou soukromou školu, tenkrát v té době. Otec se plát přes kapsu, zaplatil mi to. Až teprve po dvou letech jsem se dostal na tady tu školu a začal jsem teda nějak jakoby kreslit. Ale furt to, že by to byla nějaká sláva, si nemyslím. Jako viděl jsem kolem sebe vždycky, a i ne, že dneska ne, pořád vidím kolem sebe jako fakt strašně šikovní lidi.
ale že by nějak jako výrazně vyčníval, určitě ne. Hele, a co jsi za ročník? 7-8. Aha, jo. Já jsem taky si mohl jít do devítky, ale nešel jsem. Ale já jsem nešel kreslit. Já jsem si vybral, já jsem spojař vyučený, takže... Tam jsi... Jsi ještě v osmíce si nechtěl spojovat až devítce. Já jsem nevěděl... Tak... Či spojař to někde, jaká to nějaká... Telekomunikace, armádní... ústřední... Ne, já myslím, že takový voják. Ne, spojaře! Ne, jako to až možná čase by se mohl dostat nějakým jednotkám, ale teď pak byla revoluce tohle a už se tyhle věci neřešily. Ale, takže takhle. Takže jsi obkresloval. Já jsem si obkresloval, já jsem si jel úplně jako svůj svět. A došel jsi, a šel jsi pak na tu školu a tam se teprve jako naučil a zjistil, o co jde, nebo jako? Hele, z té devítky, jak jsem šel do těch Čakovic, tak vlastně zase šel jsem, protože jsem fakt měl to už bylo po revoluci teda. To bylo po revoluci, to je nějaký rok 93. A tam jsem chodil na textilní design. Začal jsem studovat. To by nezastavila se. Nezastavila se, boží. Tak já... Tak tam jsem šel na obor na textilní tvarnictví. Tam jsem studoval, tam jsem byl jediný klub ročníku. To mělo své výhody i nevýhody. Výhody to, že jsem viděl jsem tam poprvé v životě fakt jako prsa a takové věci, holky si tam zkoušeli, k něm předenou pod prsa, vůbec to neřešili. Byl jsem za nikdy. Já jsem byl z nich to úplně v prdeli, já tam byl 15-letý, uhrovitej, beděrovitej, 150 cm velký chlapec, jsem byl hrozně mrňavý. Já jsem tam nastoupil s těma holkama, jsem byl ze všech nejmenší. A končil s nejmenší. Dvou letech jsem to... Vítej v klubu, já jsem skončil taky mezi nejmenším a vyrostcem během těch tří. Takže já jsem tam vlastně, takže jsem tam jako, a teď tam se mnou chodili ty 15-letí holky, ty vole, úplně jako tyho Káča Kuchtová, ty vole, tam měla prostě 1,16 m kolem hrudníku a tak dál. Já jsem z toho byl úplně, že takže já jsem furt, ty vole, jenom jsem si honil péno na záchodě, prostě absolutně jako to nešlo, to, ty to věděli, že jsi z toho země dělal delegaci, že... A do toho jsi zkreslil teda? Do toho jsem tam, ne, já jsem si tam nekreslil, tam jsem tkal, já jsem tam stál, byl jsem tam u stavu tkacího a prostě dělal jsem tapisérie, gobelíny, koberce, tohle tisknul jsem na látky. A byl tam čas jako na nějakou kreativitu, že jsi mohl udělat nějaký svůj návrh, který jsi pak tiskl, nebo to bylo jako, že jste jeli nějaký schémata, který tam byl? Ale právě jako já jsem v té době, mě to, jsem neměl vůbec sobě vlastně nějaký kreativní náboj v tomhle oboru, já jsem tam byl prostě úplně omylem. A až později to postupně vlastně jako přicházelo. Pak jsem chodil na Hlarku, tam jsem to taky měl na párku. Já jsem mě to bavilo dělat, ale že bych byl takový ten fanatik, co fakt jako kreslí. Počkej, takže ty jsi obětí toho, ty jsi byl obětí toho, že jsi prostě si musel vybrat nějakou školu, tak jsi něco vybral, jenom aby se neřeklo a to sdělal? Hele, já jsem to chtěl dělat. Mně to nebylo tak, že by, jak to častokrát bývá, že rodiče řeknou, ta naše Maruška, ona hezky kreslí, tak jí dáme na Hlarku, tyjo, nebo někam, jako jo. Také to úplně nebylo. Já jsem jako jenom vizi neměl. Že jsem jako na tu text, na ten textil. Hele, tyma, na ten textil jsem musel, protože já jsem v devátý třídě měl nějaký průsek na základce, dostal jsem trojku schování. A tím pádem vlastně já jsem si jako státní školy umělecký zavřel. Co jsi měl za průsek teda? S trojkou schování. Hele, já jsem tam měl... Hele, já jsem tam... Příběhy z dětství. Jasně. Hele, tam se mi stala taková věc, že já jsem tam... Já jsem spolužečku, nějakou Marcelu Zálišovou a to mě bylo kolik? 14, jo. Žele mě bylo 14, ale mentálně mě bylo 12, jako, jo. No prostě jako, já jsem si řešil komiksy, ty vole, a tak dál a nějaký, jo, jako lásky a takovýhle věci jsem vůbec neřešil. A tady ta holka nějak, jako, nevím, jak je to možný, ale nějak jsem se jí zalíbil. Takže ona se mnou jako začala jako hodně kamarádit a Vladimír a tak dál a půjdeme se projít a něco a mě to nedocházelo vůbec. Já jsem řekl, jo, se půjdeme projít, ty vole, a tak. A pak, hele, Vladimíra, já si, tyjo, jako chci pozdít rybičky, půjdeš se mnou, dozvedeme, jak si koupit rybičky, takže já jsem, jo, šel jsem s ní, udělal jsem jí akvárku, udělal jsem jí tohle. No a nějak jako mi nedošlo, že vlastně tam má něco a tak dál, no a long story short, pak byl nějaký problém, pohádali jsme se. Něco chtěla po mně, po nějakým hodině tělocviku v pololetí to bylo, před koncem pololetí, před tím zásadním vysvědčením v pololetí, co máš vlastně na ty zkoušky, že jo? A já jsem do ní strčil. No. Něco, jsme se pohádali kvůli tomu, kdo donese Merunu a jak jsem do ní strčil nebo co a tak dál. A ona, jak se mi tím ublížil tomu jejímu srdci, tak to nějak jako blbě nesla a udělal se z toho tenkrát nějaký, že jsem ní strčil, jak to řešila s učitelkou a tak dál, že jsem do ní strčil, nějaká
No každopádně jsem dostal trojec prostě. Trojec co by tu schování. Zastrčení. No ale bylo to, to je na dlouhý povídání a bůh ví ještě taky, jak to bylo. Je fakt, že si to jako matně pamatuju. Hlava to vytěsnila, protože to bylo příšerný. To, co se potom jako, já jsem měl takovou despotickou třídní učitelku v té době a ta z toho udělala případ a já jsem fakt mě soudila třída. Já si na to jenom vzpomínám z toho husíku. Já jsem stál před tou třídou a ona, tak milé děti, co tady se strýčkem, který strčil do holky, uděláme, jo? S tím zvířetem, vole, nějak ho tady tohle, no ty vole, a já, jak si věc, je ti 14, ty vole, jo? Teprve ti rostou chlupy na čákovi a tak dále, jsi takovým tomu blbým věku, kdy ty... Prostě to nemusím... Jo, jo, aha, sorry, takže prostě rostou ti chlupy na hrudníku, první chlup máš na hrudníku, že jo, je tam ta, jsou tam ty kluci, ty holky, tvoří se ty... takový ty jako party a teď jako že jo a tak dál a tady vole, tam mě totálně jako mě úplně totálně zdevastovala, dostal jsem trojku a tak dál. No nicméně, takže díky tomu musel jít na tu věci, takže školu. Jsem prostě musel jít na soukromou školu, protože jsem nemohl jinam. Nemohl jsem tam zaplatí, kdo zaplatil, že jo? Přesně tak. A protože jsi vybral tenhle obor? Protože byl jediný prázdný. Jo, jo, jo. Musel jsi něco vybrat? Musel jsem si něco vybrat a tady mi toto. Takže vlastně na tu holarku jsem se dostal až po dvou letech. Takže studoval jsi jako dva roky na nějaké tady textilce? Dva roky na soukromí na textilce a po dvou letech. Dělal jsi jako zkoušky? Ne, nedělal. Až po dvou letech třeba jsem, už mě to tam přestalo bavit. Říkal jsem si, hele, tyhle, ne, protože mě to začalo bavit, čím dál víc jsem tomu propadal, teda, jako, to je pravda. A na tuhle roku jsem prostě chtěl, protože to byl nějaký etalon v mých očích. Jakože říkal jsem si, wow, proč jsem to fakt jako bral, že to je super. Navíc já jsem bydlel v Malešicích a tady máš mapu, jo, kurva, drá, tady máš Malešice. No. Tady jsem bydlel, ty vole, a tady někam jsem jezdil, no tady do Letňan, hele, tady na, tý, na tom stole, a až tam jsem jezdil, já jsem tam jezdil hodinu tam a hodinu zpátky, a holarku jsem měl 188, 5 zastávek, prostě. Yes. Takže jsem chtěl i na holarku z toho důvodu. Wow. Takže tak. No a postupně to tak jako celý začalo v tom kvasit. Začal zjišťovat, že umíš kreslit. Nebo ne, začal tě to bavit a začal se vlastně strénoval, kreslil. Začal mi to bavit čím dál víc. Jak říkám, na té holarce jsem to jsem taky celý ještě očural. Ne, že by mě to nebavilo, ale nějak jsem. Ona taky byly v té době jiný perspektivy než dneska. Já dneska, když vidím, jaké jsou možnosti, to je úžasný. Ale tady v roce já jsem maturoval někdy kolik, to bylo 98, tuším, že jsem maturoval. A tady v té době v tom 98. roce nebyly ty perspektivy. Ne, jako absolutně to je, se nedá srovnat ta situace dneska. A před 20 lety jako. Tak nebyl internet, nebylo nic, no, že jo? To... No a bylo, ty jsi mohl dělat to knižní ilustraci, nebo jsi mohl být teda jako umělec po té holarce, nebo jsi mohl být na Karlově mostě. Ne, ne, ty se směješ, ale to je fakt. Byl Karlov most, knižní ilustrace, a nebo co jsem to říkal, ta třetí věc jako. A, to, a nebyla jiná, jo, a knižní ilustrace. Nebyla, no. Nebylo nic jiného. A to, že dneska máš... Právě díky online, ale máš milion možností, smol to můžeš dělat murály dneska a tak dále. A to tenkrát nebylo. Takže já jsem ještě vlastně ty tři roky na té střední škole, jsem tam schodil jenom tři roky, já jsem tam nastoupil do druháku, už druhá, třetí, čtvrtá. Tam jsem víceméně těch 6-7 hodin denně, co jsem tam byl, tak jsem hrál ping-pong ve sklepě se školníkem. Jsem jako vůbec jsem nechodil na nic, já jsem tam vůbec nechápu, jak jsem tím tu školu prolez. To jsem jak jsem mohl udělat maturitu dneska zpětně. A kdyby jsi viděl, jak jsem pedantský, co mám na svých studenty, a díky tomu vlastně kozel zahradní, já jsem hrozný. A teď mám fakt na všechny lidi kolem sebe hrozný nároky. A přitom vlastně ten můj základ je příčerný. Jako jo. Nicméně, právě stalo se potom to, že já jsem velice brzo musel opustit to, jakoby, to svoje domovské hnízdo, kde jsem vyrůstal, protože už jsem musel odejít bez vědě, jsem s nima. S otcem neúplně dobře vycházel a byl jsem, a vlastně od nějakých 17 jsem začal být konfrontovaný s tou krutou realitou a s tím, že nic neumím. A to mi hrozně, jako, to mě začalo, a musel jsem začít se učit, musel jsem se naučit nějakým způsobem fungovat a pak v tom roce 2002 teda došlo k založení studia, to mi bylo nějakých 24 a to no, lidi, kteří sami nějakým způsobem jsou třeba freelanceri nebo já nevím něco takového, tak to víš, že prostě přestává legrace. Tam už potom postupem času musíš se naučit něco umět. Nějak fungovat. Takže to, co dneska, jak dneska funguje nebo to, tak to mi trvalo spoustu let se to naučit. To není hned. A myslíš si, že kdyby tě vychovávali, kdyby v té škole nás k tomu vedli, když to vezmu i na sebe, kdyby nás tam jako motivovali k tomu, aby jsme o to měli větší zájem, že se víc naučíme a uvědomíme si ty věci dřív a tím pádem už třeba ve 20 víme, co chceme, tak si potom jdem, nebo? Hele, já nad tím jako často přemýšlím. Takhle, to je dobrá úvaha. Hele, takhle, já když se na to vzpomenu, co nás tam ty pedagogové, jako, jak, o čem to bylo, ten jejich přístup, co nám říkali, co nám sdělovali, tak mám dojem, že vlastně
nevím o tom, že by nespomínám si, že by nám někdo opravdu říkal, jaká je realita života, až by nás připravoval opravdu na reál. Bylo to všechno furt velice jako obecný, akademický, jo, že teda učíš se ty dějiny umění, děláš ten plagát, ale už tenkrát my jsme ho ještě jako všechno dělali, já jsem snad byl poslední ročník, který všechno dělal analogově, že i plagát se dělal víceméně ručně, písmo, psal, to, což je jako z řemeslného hlediska super věc, jo, ale už tenkrát se ty věci dělaly na kompu, že prostě nebylo to, nikdo mě nepřipravil na to, jak mám po té škole fungovat. Absolutně ne. Ono, teda ale musím se přiznat, že teďkon objíždím různě školy po České republice, kde učím kreativní management, takový blok, kde vlastně těm lidem právě říkám ty věci z toho reálu. A v drtivý většině, opravdu hrozně moc častokrát, to takhle je furt všude, tady ten stav věci vlastně stejný. Že to je vlastně, že ta škola ty lidi úplně nepřipravuje na ten reál. Nevím, do jaký míry je to chyba té školy, systému nebo těch pedagogů, no taky jako já sice učím, ale já to mám jako koníček, víceméně nejsem na tom finančně závislý, ale kdyby měl být fakt jako pedagog, který učí a je to jeho hlavní, to tak to obdivu, protože to je fakt jako, je to řehole, takže to zase jako nechci kritizovat, to, že to ty lidi dělají absolutně obdivu, ale jak říkám, častokrát ta škola není přípravka na život. A přitom by to vlastně nemělo tak být, že? No mělo by to tak být. Nebo by to měli dodávat ještě rodiče, tohle, nevím. Ale rodiče, jako ty rodiče ti mají dávat, teď ti hodně teda polemizujeme, ale rodiče ti dají principy, životní principy. Ty ti řeknou, tohle je dobrý, tohle je špatný. Kurva, když někoho zabiješ, budeš potrestaný. Chovej se ke svým rodičům slušně, budou se ty děti to vychovat slušně atd. Ale to, že hele... rodiče jsou škola života, škola by měla být škola práce nějakým způsobem do života, jo? Tak. Takže zjistil, že si musíš začít, že si musíš jako vydělat všechno a začal makat, abys jako vlastně měl peníze. Jo, no, hele, takhle, já jsem v roce 99 jsem dostal úžasnou příležitost krátce po škole, že mě k sobě vzal Petr Krejzek s Klárou Kvízovou do tehdy čerstvě vzniklého grafického a typografického studia Redesign. Oni vznikli v tom roce 99 a Klára Kvízová s Petrem Krejskem tenkrát dělali pro mě, možná si to budeš pamatovat, právě jeden jakoby fenomenální časopis, který se jmenoval a jmenuje Živel. A já jsem tak nastoupil, já jsem byl z toho úplně nesmírně šťastný, že jsem ten Živel tenkrát jako čet a byl pro mě jako ne, ikonou. Bylo to pro mě strašně jako něco opravdu velkého. A jak s kým došel? Oni tě někde potkali? Já jsem tenkrát zašel práci a dělal jsem někde v jedné agentuře, která se jmenovala Eris. Jsem dělal návrhy na prodejní stánky, víte, jak se to jí holka dává ti chleba s máslem a máš takový ten plastový stáneček, tak jsem dělal návrhy těch stánečků, ještě v analogu, poprvé tady do té firmy jsem přišel někdy v roce 97-8 právě, ještě při škole jsem tam nastoupil a vyprávěl nějaký peníze a oni ještě jeli všechno analogu. A tam jsem prosil teda koupit PC, na který jsem si nainstaloval hnedka Starcrafta, hrál jsem tam Starcrafta, jo. A to bylo super. Každopádně jsem tenkrát dělal, můj měsíční plat byl 3300 Kč měsíčně, jo. Což bylo pro mě jako super, ale furt to nestačilo na žití, jo. A na nájem, abych někde platil a tak dále, to prostě úplně nestačilo, pak, takže jsem tam tud odešel. Já jsem 17 nastoupil u drah a vyměřili mi 4,5 tisíce. No, já jsem měl málo, to bylo hodně málo. Oni využili toho. 4,5 bylo málo. No, jako ne, myslím, že nějaká průměrný plat byl být třeba kolem 10-12 tisíc byl průměrný plat. Já jsem na to koukal, říkám, ty vole. No, že já jsem, jako když jsem tam po 3 měsících prostě vydělával 3 něco a zjistil jsem, že to bude hodně dlouho, než dostanu víc a že to prostě, oni to jedou na to, že jsem absolvent a tak dále. Jsem ještě pak, já jsem chodil do čtvrtáku, když jsem nastoupil. Tak jsem odtamtud odešel, každopádně jsem si hledal práci a pro mě jako pro absolventa umělecké školy nebyla práce. Neexistovalo, kde by si mohl pracovat. Je taková ta klasická napětka, hele, ty nemáš vzdělání, tak tě nevezmem, ale kde to, nebo tu praxi. Já jsem fakt mohl dělat buď to knižní ilustraci, což ale ta knižní ilustrace, tam už spoustu lidí bylo, tam se dostat, jakoby, což na tom marketu nový, nikdo mě nezná, že jsem stejně uměl v té době hovno a tak dál. Ale, takže no, bez šance. Pak jsem mohl na ten Karlův most a pak nevím, kam, no, jakoby, to bylo všechno. No a takže jsem tenkrát si sehnal dva joby.
Jeden byl, že jsem mohl dělat, to bylo v nějakém Tesku na Zličíně, jezdit v půlnoci takovou tím čistící mašinkou a šurovat podlahy. To byla jediná, to byla, byl jsem rád, že jsem tu práci sehnal. A druhá byla, že byla rovná plošina ve Švédsku. Wow. Jako, a to byly půlroční takový turnusy, že na 6 měsíců jedeš na plošinu a 6 měsíců seš off. Za super peníze. Tenkrát třeba, ale to tam bylo asi 120 tisíc měsíčně. Jo, a to v době, kdy jsem bral 3 tisíce. Jenže tam bylo to, že jsem podepisoval, už jsem podepsal nějaký papíry a tak dál. A mě tam upozorňovali, ještě mi dali domů v podstatě, aby si to rozmyslel. Tam byla velká pravděpodobnost, bylo tam úmrtí, třeba 5% pravděpodobnost úmrtí a hodně velká, třeba 15% pravděpodobnost těžkého úrazu. Jo, tam prsty, ruce, hajzlu a tak dále. No a tady s tou perspektivou jsem takhle jednou v pondělí večer poslouchal rádio 1, tam měl strýček Míša, že jo, tam měl inzerci, si pamatuješ, jsi to taky poslouchal. Já jsem z Brna. No, tak to jsi z Brna, jo. Sorry, to vypnem, ne. No, to je vtipný, že máš tady tu mapu Prahy takhle, no, no. Ale já tě chápu. Náplava, že se musím to fakt hrát na 100%, ale já se za to nestydím. Umíš jít s příborem? Hamburgerým příborem. Jo, to děláš dobře. Každopádně jsem zavolal teda v pondělí večer do Rádia 1. To bylo takový rádio, to tady víš, vysílalo. Oni jsou slavní, no. A do toho rádia jsem řekl, že scháním práci. Že scháním nějaký ubytko a že scháním práci. A zavolal mi fotograf, který se jmenoval Arne Valen, nějaký Nor nebo Šved nebo tak něco. A měl takovou špatnou češtinu a říkal mi, hele jo, já mám volné místo vlastně tady na Letní, takový aťas, tak jsem se tam měl podívat a dal mi asi za tolik. To bylo v té době, když jsem vydělával asi 3 000 právě, tak jsem za ty 3 000 si tam pronajal takovou kůču místnost se studenou vodou, bez hajzlu, že jsem chodil, tyjo, na hajzlu jsem chodil do Mekáče na Letnou, že jo, a chcát mezi auta. Občas jsem se vyčural i do umyvadla teda, no, ale zase jsem se ho furt čistil, ten pojď. Ale a ta studená voda, tak jsem třeba jako 6 let jako se nemohl sprchovat teplý, protože jsem prostě jako ta ledová mě fakt naučila. Nicméně, ten Arne mi jednoho dne, třeba po 14 dnech, co jsem tam byl v tom aťasu, tak se mě ptáhl, Vladimír, právě, mám známou Kláru Kvízovou a Petra Krejska, který dělají časopis Živel, a já, wow, Živel, říkal, no, a oni schánějí, tak zakládají studio a schánějí DTPáka. A já jsem řekl, no, tak super, tak jsem tam přišel a to byl nějaký pátek. A Klára s tím Petrem, že mě teda proklepnou a tak dál, když jsme chvilku kecali. A pak teda mě posadili, tenkrát ještě, to byly Performy 630, nebo co to byly starý Apple, takový, to si pamatuju já. A oni tam nějak si sedli a Klára mi řekla, hele, a ty tady v Illustratoru udělej nám tady rychle logo Mitsubishi. To jsou prostě ty myš s jedním tlačítkem. A myš s jedním tlačítkem. Takže že jo, a logo Mitsubishi jsou ty 3 pičky takhle, že jo, prostě do toho. Což se dá udělat v Illustratoru, když to umíš, to Illustratoru, tak to máš za druhý. Když jo? To umíš. No a já to tam začal cvak, tak od boka jako dělat ty, a ona taky na mě koukala. A říká, no tak asi, hele, Vladimíre, tak asi ne. Plus ještě mě vyzkoušela tam, tenkrát se sázelo v Quarku, a ne v InDesignu. Ten jsem taky nějak nedával, Quark Express, no jasně. A řekli mi, hele, nás to mrzí, Vladimíre, jako jo, jsi super kluk, všechno, ale jo, ale nejde to, protože to neumíš. A to bylo možná, to bylo asi jako poprvé, kdy mi jako došlo, že byla chyba v té škole se naučit poprvé v životě. Ne naposled, ale určitě poprvé. Protože mi to úplně polilo, prostě, že jako já jsem fakt, to byla práce snů pro mě. Já jsem to strašně toužil, a věděl jsem, že když mě nevezmou, tak pojedu na tu plošinu, anebo budu dělat s tím a to je konec pro mě. Jo? A já jsem mimo ten obor a už bych se tam asi nevrátil. Co abych dneska byl skvělý, ty vole, leštič podlah, nebo já nevím. Nebo plošinář, bez ruky, nebo bez ruky. Nebo přesně, no. Nebo bych ty byl plošinář, ale prostě to. Tak já jsem nějakým záhadným způsobem jsem se vybičoval a říkám tý Kláře, hele Kláro, dejte mi šanci. Přijdu v pondělí a budu to umět. A ono chce, že... A přesně, jo, ty vole, to jsi tam nekrát byl, ale z toho musel mít tu reakci. Hele, a přesně, že, takže Klára se takhle rozkechtala s Petrem, ale řekli, OK, Kevo, přijď v pondělí. Tyma, tak já jsem ten pátek ještě běžel odpoledne na Holárka. Holárka se tenkrát ještě jako spoustu baráků i tady v Holešovicích a tak dále. Já si pamatuju, to ještě byla doba, kdy se domy nezavíraly. Ne, ale domy se nezavíraly. Aha. Ty si nepamatuješ? Já jako klub paneláky, všechny baráky byly otevřeny. Jako dost víc než teď, no. No já si jako dítě pamatuju prostě, a ty seš mladý. My jsme vykopili, no já jsem jenom o rok. No ty seš, no a to je hodně. Každopádně, já jsem tenkrát v ten pátek jel na tu Holárku a nechal jsem se tam. Funguje to. Funguje jsem rád. Protože tohle řeknu, už to nechci opakovat.
Každopádně jsem odjel na holerku a já jsem si tam nechal zavřít. Jo, to znamená, že jako večer zavřeli školu v 6, já jsem byl ve sklepě zalezlej a když zavřeli školu, protože nahoře byla pracovna, že jo, tam měli už tenkrát byly G3 tou dobou. A já jsem běžel nahoru a zavřel jsem se v té pracovně jedný. Tam byly totiž i manuály na Quark, manuály na Illustrator, manuály na Photoshop. A od pátku do pondělka non-stop jsem tam seděl, ty vole. A učil jsem se, ty vole, jak udělat to logo Mitsubishi, ty vado, a tak dál. Wow. Že? Tak. A v pondělí prostě, že ho přišli školáci, já jsem to nenápadně opustil, tu školu a tak dál. A běžel jsem tam, sedl jsem si a oni mě vzali. Ten Petr, který ze skládu Kuzovu mi vlastně jako dali. Ty jsi tam sedl a bam, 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 bam. Jo. Ale já jsem fakt měl jenom to logo, já jsem jako, hele, kdyby mi řekla, udělí mi tady něco jiného, tak bych asi jako pohořel. Ale to logo prostě, a tenkrát něco chtěla v Korku prostě udělat nějakou základní sazbu stránky a tak dále, tak to jsem prostě udělal. A dali mi šanci. Já jsem shodou okolností znal, že teď je kampaně vlastně naživel na Hiditu, že jo, na nový číslo, tak jsem tohleto, tady to, ale jako výrazně zkrácený, teda tak jsem právě jako napsal, jsem tam poděkoval Kláře a Petrovi, protože vlastně zpětně viděno, kdyby oni mi tenkrát tu šanci nedali, tak vlastně bych dneska všechno mohlo být úplně jinak. A každopádně oni mi tu šanci dali, pro mě to byla fakt jako taková první z mnoha jako jiných, ale taková první fakt jako ťavka a lekce toho, že umím hovno. A že pak, když k tomu budu přistupovat, takže budu hrát ping-pong, tak jsem v prdeli. Takže tím to vlastně se nějak odstartovalo, to byl ten rok 99. Po rok tam jsem nastoupil tenkrát Klára s Petrem, ty mi tam tenkrát dali asi nástupní, jsem měl asi sedmičku, což taky nebyla žádná slava, ale já jsem fakt měl o to, ale to mi přidávali, to bylo férový, fakt mi jako přidávali, tam jsem byl asi rok a půl nebo dva. Pak mě nahradil Zdeněk Sinkevič, protože byl šikovnější než já, ale už jsem tenkrát začal díky právě vlastně redesignu ilustrovat, vektorová ilustrace, mi začal mě bavit ilustrátor. Tam ještě byl Martin Svoboda, ale já z Fung Fu, nevím, jestli ho znáš. To je kapasní něco dělal. No jasně, to je hrozně šikovný kluk. Tak vlastně s ním jsme tam dělali, začal jsem dělat vlastně ilustraci. On jsme tam dělali první 3Dčkový ve starý ztratě, jsme dělali pro Kybery takovou knížku ilustrace 3Dčkový, jsem se tam učil 3Dčko. Ilustrátor jsem se tam učil, že jsme taky dělali další nějaký knížky tam vektorový ilustrace a tak dále a tak dále. Klára jsme tam dělali různý výroční zprávy, furt bylo co kreslit. Asi po roce a půl jsem přešel do studia Mouše, to bylo studio nad jakýkoliv újezd, na újezdě, tak vlastně nahoře v podkroví bylo studio Mouše, to byl Michal Gregorini a Libor Kleček. A ty mě tam vzali, a já jsem čím dál, jako grafika, ale já jsem začal čím dál víc kreslit. I tam jsem začal vlastně dělat vektorový ilustrace nebo normální ilustrace, pak jsem šel do reklamky asi po roce. To bylo někdy v roce 2001, tuším, na jaře. No a pak jsem vlastně v tom roce 2001 jsem šel do Janke Drubikemu a tam už jsem dělal všechno možné, ale taky ilustrace. První jako nějaký storyboardy jsem si tam vyzkoušel, protože jsem dělal animaci a připravoval jsem se na zkoušku na FAMU na animaci. A dostal jsem se na FAMU na animaci, takže jsem vlastně, tam jsem skončil v té reklamce někdy na podzim 2001, nastoupil jsem na FAMU. A no ale najednou že nastoupil jsem do školy a byl jsem zase bez práce a bez peněz. A tenkrát vlastně to bylo z kraje roku 2002, tak jsem dostal šanci pro jednu agenturu, která byla na Albertově, jak oni se jmenovali, to už si nespomenu, každopádně ta ženská to jméno si pamatuju do dneška, to byla, jmenovala se Jolana Vinkujderová, mi zavolala, že potřebuje nakreslit storyboard, já jsem ho nakreslil, ona řekla, hele, já ti dám za jednu takovou hnusnou kresbičku, tak mi dala 5 kilo, ty vole, super prachy. Já jsem těch kreseb udělal asi 30 za víkend, že 15 000 za víkend. Wow. Já byl úplně z toho hajzdu, super, přesně, wow. A tak mi napadlo založit vlastně jako ilustrátorský studio, protože tato ženská řekla, taky už tam, když jsem říkal teda milionkrát tohleto, tady ten příběh nikoho tím nepřekvapím, ale ona řekla, hele, to se divím, že v Praze je tyjo milion grafických studií a žádný ilustrátorský. Wow. A já jel vlakem domů, jsem byl v Sanský tenkrát, tak jsem neměl prachy, tak jedu, no a... A říkám si, ty vole, není ilustrátorský studio, tak co uděláš? Ilustrátorský studio. Kurva, uděláš ilustrátorský, to by byl úplně koko, kdyby ho neudělal tenkrát, že jo. Takže lidi občas říkají, jak tě to napadlo, mě? To je tak úžasná myšlenka, ty vole, založím grafický studio, kurva, to není vůbec úžasná myšlenka, to by udělal každý nebyl. Kdybych ti teď řekl, že já nevím, co ty vole, tak to prostě uděláš. Kdyby ti řekl, ale v Praze není žádný Molotov shop, co ty na to? No. Tak třeba, by si udělal Molotov shop. Paradoxně v tom Molotov shop se teďka sedíme, protože samozřejmě nějaká podobná myšlenka jako kolovala nějakou dobu, ať se prostě udělá Molotov shop, akorát nikdo do toho nechtěl jít, tak no. Jsme do toho pak šli my, nebo majitel tady, co má distribuci Slovák, tak
to vlastně otevřel, protože přesně si říkal, hele, to prostě tady chybí takovýhle jako pěkný obchod. No. S pěkným prodavačem a profesionální. Samozřejmě s profesionálem. V uvozovkách samozřejmě. No, tak jasně, ne, tak to spousta lidí čeká, až budou mít nějaký nápad, aby vlastně přesně udělali něco, co tady chybí. Ale já jsem nevěděl, že to je nějaký revoluční nápad. To ti nenapadlo. To, že to bude, to, že, jako jasně, nebylo, není tady jako ilustrátorský studio, tak jakoby to zní, to je něco, že se na tím zapisuje, je to možný. Ale když jsem se teda rozhodl, že ty dravci vzniknou, tak v ten moment mi nedošlo, že z toho vznikne jakoby studio, který dlouhou dobu tady bude jediný, nebo že to nabíde 18 let, nebo že se tam budou jednou dělat tak jako super zakázky, jaký s tím studiem prošlo za posledních pár let, nebo že to ovlivní tolik lidí, nebo že to dokonce ovlivní třeba i ilustrátorskou scénu. Vychováš nějaký jako... Že tam tím, že to taky třeba jako motivuje nebo nastartuje některý lidi, že to budou, to se v té době, to tě ani jasně nenapadne, mě to prostě... Čumíš. Čumím taky, jo, to nebylo cílený, nebylo to vlastně takhle strategicky promyšlený. Dneska, to v dnešní době vznikají, to je úplně miluju slovo startup, dneska vznikají startupy, dneska všechno, kdyby dneska business, všechno, ale business startupy a dopředu, když začne říkme startup, že, tak si někde pronajmou ty ofisy, ty tam naberou ty nebožáky, ty začínající, který prostě dělají za 5,50, tam je vytěžejí úplně brutálně, momotají ti, jo, jsme startup, vole, a budeme takový a pak to prodáme Amazonu, vole, za to, tady, vole, za tady ty hrozný prachy. A proč o tom mluvím, že všechno se strašně dopředu počítá a připravuje a řekne se, jo, takže kdyby dneska vznikaly tyhle dravci, tak by to bylo tak, že by někdo řekl, ale udělá se to takhle, bude to, jo, takhle a bude to strašně jako už dopředu všechno jasný a promyšlený. A to v těch dravcích takhle nebylo, to všechno, to byl ty vole velký punk z začátku, to bylo, hele, to jsem vlastně začal já s Jirkou Frantou, s Honzou Jiříčkem, tyjo, kdo tam ještě potom byl, Petr Fašanok taky tam u toho začátku byl, pak tam byl Áda Lachmán. Pak no, prošlo tam spoustu lidí, jako tyjo, co... A ty jsi to založil a vlastně oslovoval lidi prostě, který tam s tebou budou, jako nebo... Jo, ze začátku jsem oslovoval, já jsem měl velkou výhodu, že jsem měl super insight do té, jakoby, výtvarné scény, jo, že vlastně na Holarce z Holarky jsem znal spoustu lidí, vlastně zejména z těch nižších ročníků, protože tam byl jeden extrémně povedený ročník o 2 roky nade mnou, kde právě chodil člověk, jako byl Adolf Lachmann, jako byl Zdeněk Daněk, jako byl Tomáš Kubík, pak byl tam Jirka Grůz, Honza Jiříček. To byly všechno strašně, strašně jako řemeslně extrémně šikovní kuci. A oni dělají doteď furt něco? Spousta z nich, jo. Každý má nějaký svůj teda jako už potom příběh, ale já pak jsem znal zase nějaký lidi, no vzal jsem, jo, vlastně nějaký lidi z Umprunky, z Akády ještě a teda, takže já jsem, a ty nikdo neměl práci, jako fakt, takže já jakmile jsem někoho potřeboval, nebo byla nějaká poptávka na nějakou práci, když jsem to nebyl schopný udělat já, nebo Jirka Franta, nebo Honza Jiříček, nebo něco, tady jsme byli ty první, ty 3-4 kluci, tak jsem věděl, hele, dáme je ten, a když jsem se ho zeptal, tak řekl jasně, protože byl rád, že má práci, protože fakt nebylo, a ta situace dneska je úplně jiná, a dneska ještě ten navíc zase jiný v tom, že už neoslovuju já, ale ty lidi se sami vlastně jako furt vzývají denně, jako to máš denně, někdo se ozve a tak dál. Jo. Situace se jakoby změnila. Hele, a ještě nějaký grafity nebo něco jsi nedělal? Neběhal jsi někde po ulici, dějský něco, skatey? Hele, jsou tady kluci, který já nevím, 94, 95, tam někde jezdili na bruslích a potkali grafáč, začali někde kreslit rap a takový věci, to tě nějak potkalo, nebo? Takhle, mě to potkalo, ale ne to grafity, jak si je známo grafity, jo. Protože, já to vysvětlím, v těch Malešicích, tam to byl docela dobrý gang tam, jo, jakoby ty lidi, kteří tam byli, to byl fakt jako masox, co já jsem, ta nějaká ta moje komunita lidí, kde já jsem se pohyboval. A grafiťák nebo nikdo takovej tam nebyl. Ale já jsem ty puzy nějaký měl, vlastní, já jsem o žádný grafity scéně nevěděl, já jsem vlastně ani graffiti moc jako neznal, protože nebylo, jak by se to vůbec ke nějakým kanálem vůbec jako dostalo. Protože jsem právě ani nechodil na tu Holarku a tak dál, v těch Čakovicích, co jsem chodil tam, jo. Takže, ale já jsem maloval na trafostanice, ale ne sprejema, ale štětkama a baláčem. Já jsem maloval, jo. Aniž bych věděl, že je to vlastně graffiti, nebo že to je nějaký v podstatě murál, když to hodně takhle jako nazvu. Co jste maloval, jako charáče? Charáče, a hodně mě tenkrát bavil, hrál jsem karetní hry,
jako možná lidi budou znát něco jako je Magic, taková karetní hra a tak dále. A byly taky takový vampírský nebo vlkodlačí hry, to si to jmenovalo Rage. A to se bavíme, bavíme se o roce rok 92, jo, 1992, 93 počítám. A takže já jsem dělal ať už nějaký charáče, nebo vlky, vlkodlaky hodně, jo, dělal jsem vlkodlaky. To jsi dělal taky street art tím vlastně. Takový vlastně, no ale úplně po vlastně, a jediný, jako neměl jsem tam žádného buddyho, se kterým bych mohl jako něco, tak dál, dělal jsem tagy, tenkrát jsem si, měl jsem tag, nejdřív jsem měl Vigo, Teď mě rozesmál, jak měl Ori ten rozhovor, jak tam říkal, že je rumburák, tak jsem si vzpomněl na svoji Vigo éru. Ještě to je vtipný, s tím netopěrem na hlavě. Takže když jsem měl jsem tak Vigo, akorát mě to sralo, protože jediný spray, co se dali koupit, tak byly autospray, nějaký autolaky, nebo co to bylo, to bylo na Pikachu. Vigo, pak jsem byl Fido, to bylo v tom prváku, pak jsem byl Fido. A potom Aladar. Což bylo z Ládínka, vlastně, jestli znáš ty vole. Jasně, Ládínek, takže to byl Aladár. Rodina Smolíkovi. No, jasně, Smolíkovi, no, to mě hodně bavilo. Takže pak i spray, ale nemaloval jsem tím, protože za prvé, to byla debilní linka, ten autospray, hrozně to smrdělo, byl si od toho zadělaný, bylo to pro mě drahý, stál třeba 40 korun tenkrát, 30-40 korun stál. To bylo pro mě hrozně jako nesmyslně drahý, když to Pixla Balakryu stála taky 30. A udělal jsem z toho mnohem víc srandy. Jako teď se jede taky spousta lidí, si kupuje balakry, latexy, všechno, někde se ženou nějakou balakry, no, jako v tom stánu spravím, je to hotový. Jako. Každopádně jel jsem si takovýhle věci. No. Wow. A pak jsi to nějak potkal, jako teda, že graffiti je nějak... Jako, a pak jsem nehrotil. Se... Ne, mě to vůbec, mě graffiti, mě se to líbilo, ale já jsem vždycky radši měl lineární věci, jako myslím, jako linky a kaligrafický a to, toho spreje jsem nikdy jakoby neviděl. Dneska zase ta situace třeba jakoby jiná a dneska třeba zpětně i ty přímý práci, kterou jako dělám, ať už komerční, anebo přímý volný, tak to cítím čím dál víc jako handicap, že ty spreje neumím. Jo? To se naučí. Já se to učím, já s tím dělám, ale furt přeci jenom, když vidím videa, kdy tam ten chlápek má prostě ty vole, má tu pixlu a jede prostě a jede ti prostě nádherně dynamický čistý linky, tak si říkám, má, protože já když to dělám štětkou, má to jiný charakter, má to, je to třeba jasně, ale prostě trváme to xkrát díl, že jako štětkou. Ty spreje, teď taky se to posunulo i v technologiích, že to má už ten ventil promáklý, je to přímo pro ty grafiťáky udělaný, že to není nějaký autolak, boom, brzda, prostě brzda, plyn, jasně, ale tady pak jasně. Máš krásný jemný ventily. A ten autolak vždycky začal flekem. Vždycky, i ať jsi mohl dělat, co si chtěl, tak to udělal pssst, pak linka a zase to končilo pssst. No. Takže to bylo, jak když děláš spojovačku v podstatě, jako už spojenou. Ale ještě to nekrylo ty barvy některý. Ne, to bylo hrozný. Musel vědět přesně, byly nějaký odstíny, který jeli, že chrom, že jo, a taková tmavě červená. No, tak já jsem... Nějaká taková, to jsem vždycky nejvíc. Ale já ti říkám, u nás jediný obchod, kde jsem to mohl koupit, byla drogerie a měli čtyři druhy sprayů. Měli černý, zelený, červený, jaký ty vole, prostě modrý a to bylo všecko. Měli čtyři barvy. No, no, takže takhle se tě to vůbec nedotklo, to je zajímavý. Vlastně tady děláme full rozhovor s lidmi, který se nějak dotklo a ty nic. No, to asi, tak hele, tak ten rozhovor asi skončíme, protože nikdy nemaloval. No, no hele, nazdar. Já jsem z Brna, ty vole, ještě. Já se asi vrátím tomu ping-pongu. Hej, jo, ale to jsem se chtěl k tomu vrátit, jako, a ten školník byl nějaký jako v pohodě, fiala, že tam hrál jako s borcama ping-pong ve sklepě? Ale ten školník byl fenomenální ping-pongový player prostě, protože nás tam bylo víc takových, co na to házeli bobek a chodili do sklepu, byl ve sklepě ten stůl. On dokonce, ten školník dělali vlastně i takový jako jakový mistrovství, jednou za rok vždycky udělal mistrovství, že se mohl vyzvat v podstatě. Ve sklepě, no jasně, já jsem vzal papír, tam se napsal se prostě normálně, že jo, pavouk jako závodní. Každopádně vždycky vyhrál školník. On vlastně jako nevím o tom, že by někdy prohrál. Jo. A on byl nějaký jako mistr nebo něco? No, ale on tam hrál, hele, já jsem hrál ten ping-pong tam 3 roky prakticky denně. 3 roky denně. A on ho tam hrál x let denně, protože nás tam bylo tam víc a víc, jo. No, už to nedám být, vole, no. A my jsme se mu tam střídali prostě, takže on byl fakt jako vyhranej hodně. Jo, dobře. Jasně, on to tam hrál sezóny, no, ty vole, vy jste tam vždycky jenom někdo na jeden rok. Ale tam si jako na tu hrku nešlo chodit díl než 4 roky v podstatě, jako jo. Jo. Takže dneska už se zase jinak, dneska už tam je vyšší odborná škola, takže páně tenkrát nebyla. Takže on měl skvěle hrát.
A sranda byla, já jsem někdy asi cirka před rokem jsem byl pozvaný na tu holarku, abych tam jako právě přednášel ten kreativní management, což mi přišlo neuvěřitelně bizarní, že jsem říkal, hele, já tady jsem na tu školu tak sral, jdu tady lidem říkat, aby na to nesral, je to prostě paradox. Je to obrovský paradox, přesně tak. Taky jsem to těm lidem hned řekl, my jsme tam šli v té jedné pracovní, kde je takhle taková hezká aula vlastně, nadějný umění, jak tam všichni seděli, tak jsem říkám, jako se omlouvám, že se tak chechtám, ale prostě přijde mi paradoxně, jako že já vám tady budu něco říkat, přitom jsem tady vlastně absolutně sem nechodil. Ale, proč o tom mluvím, přišel tam ten školník. To si tak zkutivala. Přišel tam ten školník, malej, šedivej, ty vole, já jsem si vždycky mal takového velkého vlasatého chlapa, ale to bylo před 20 lety, že jo. Takže už takovej prostě pán, starý, úplně bílý vlasy, ty jo, a já k němu přijdu a říkám, jako dobrý den, ježiš, jak jsme se neviděli 20 let, jo. A on, vy jste který? A já říkám, no ty vole, já jsem Láďa Strejčík, jsme tady spolu hráli, že jo, ping-pong, on, ty vole, já tady hrál ping-pong, kojima lidma tohle. Jo, takže jako, ale super bylo, že tam byl, já jsem na něj taky úplně čuměl, bylo hezký. A byl tam někdo z učitelů, nebo? Jo, jako, byl, a teď, ale byl tam ten ping-pongář, byl tam ještě, koho jsem tam potkal, asi jo, teď se nespomenu, kdo. A jako, a věděli o tobě, že hele, ty starý chodil na to? Jo. To je krásný. Takže to je tohle, že jsem tady úplně... Ztratil nic. Ne, to ne, jenom přesně jako školník. A tím, že vlastně máš to studio a jsi takový jako, jak to řekne, jsi takový jako akční, vlastně jsi jako akční, tak oni si začali oslovovat, jako přesně, aby chodil přednášet do škol dětem prostě, jako do praktický život. Je to jde, live. Kluci z AKD říkali, že to je o lifeu. Hele, jak ono to vlastně celý začalo? Protože tom, je krutý, je vlastně super, že chodí přesně lidi, jako před, jasně, že chodí lidi, já nevím, tamhle politický vězňové a chodí do škol a říká, jak to bylo. Jo. A teď vlastně jdeš třeba ty, který přesně na to jako prcal a teď jim jdeš vlastně říct. Neprcejte na to, nebo budete, nebo si budete vyžírat ty hovna, co já, těch 10 bolavých let, nebo kajlou, no ani ne, ale... Pár let tam bylo fakt hodně, hodně bolavej, když jsem jako ta realita mě strašně řezala, ale naprosto právě. No. Jo. Kdybych, a ono fakt jako stačí málo, a, nebo stačilo by, kdyby věděl, ať už vlastní iniciativy, anebo bych se dozvěděl teda relevantní situace někde v nějaké té škole, tak bych si těch věcí některých třeba bych byl ušetřený. Jako, jo. Ne, tak to je ten paradox, že si spoustu těch věcí uvědomíš až potom. Jasně. A otázka je, kde se stala chyba, jestli v tobě prostě ten oheň se prostě zapálí až v průběhu. Chyba byla i u mě, jako to, já nechci, to nejde to generalizovat, ale chyba byla tady. Prostě jsem nebyl dobře připravený, že v sobě musí zapálit ten oheň, abys jako najednou zjistil a začal hořet vlastně. Víš, že seš tak někde, tě tam ušlapávají, vlastně nevíš co, tamhle. No, a pak najednou wow, a jenom řekneš, ty vole, že jsem tam nedával pozor, přesně šel tam na víkend. Jako... Ale to bylo, já jsem vlastně vždycky bojoval o život. V momentě, kdy já jsem v ohrožení nebo bojuju o život, tak mě to aktivizuje jako k enormnímu úsilí v podstatě. V momentě, kdy já jsem neměl práci, tohle, pak jsme, nebo i potom v Dravcích byly nějaký problémy, že ti klient řekne, hele Vladimír, ale ty soustavně odezdáváš práci, prostě pozdě s tebou už dělat nebudu. Je to sice super, že to uděláš vždycky super, ale není to... super, ale trvá to, nebo nemůžu se spolu na to, že... Ty mi to řekneš, že to bude ve středu a odežíváš mi to za týden, takže sorry. Děláš to pravidelně. A mě to je vždycky taková ta facka, když řekneš, ty tak já prostě si na to musím dávat a bojuješ o život. Zase v momentě, když už máš studio a rozstříkne se o tobě, že seš nespolehlivý, no tak nikdo nechce dávat práci, no tak musíš. Takže já jsem spoustu změn udělal ne proto, že bych rozumově došel k tomu, nebo sám od sebe řekl bych si tak a od teďka teda budu spolehlivý. Ne, to bylo to, že jsem si řekl, ty vole, hele, já chcípnu hlady. Jestli nezačnu být spolehlivý. Takže mě to, já vlastně v soustavě všechno to moje nějaký, jakoby, nějaká vnitřní změna je vždycky důsledkem v podstatě nějaké předchozí chyby. No. A nějak jako si vždycky uvědomím, jakože problém je takový a že ho musím nějakým způsobem teda vyřešit. Ty máš rodinu nebo? Mám. A máš děti a tak? Hele, mám dvě krásné děti, mám Medu a Edu. Medě bylo předevčírem 12. A Edovi teď v březnu bude 7. A vychováváš je prostě tak, aby z nich byly nejlepší. Hele, jak ti jde vychovat děti? Jako... Jo, to je otázka, zeptej se jich. Jako, hele, to je, to... Nebo někoho, kdo ty moje děti zná. Já samozřejmě, hele, každý rodič
jeho děti jsou nejlepší na světě. Takže samozřejmě moje děti jsou nejlepší na světě, tak jako, já nevím, ty máš děti? Ne. No, tak ale kdyby jsi měl, tak mi řekneš, že tvoje jsou nejlepší na světě, takže moje děti jsou rozhodně nejlepší na světě, ale já se to s nima snažím ty právě, jako rozhodně se snažím vyvarovat, abych si tam do nich já dával nějakou svoji projekci, abych třeba, že mi vede šikovná, dej kreslení, ale jako abych, jo, ty budeš, jako, ty budeš kreslit, tak musíš tohle, musíš ten kapesník, musíš ty drapéry a už se připravuj na tu holarku a tak dále, a tak dále, a tak dále, tak to rozhodně ne. Nechávám to, jestli mi řekne ty vole, že bude, že jste tady popelářská, je to jako absolutně jako by její věc. A spíš mi jde o to, aby jasně věděla, že se má se svým bráchou mít ráda, že se má chovat slušně, že má zdravit, pustit člověka, takový ty základní úplně jakoby věci, jak se, co a jaký bude bavit nebo něco. Když něco baví, tak já jich to maximálně podpořím. Že? Teď už teda, protože začíná puberta, tak už dojíždí slizový období, že řešila slizy jako 2-3 roky, jako všechny holky v jejím věku, kolem těch 10, takže doma jsem jí nechal udělat takovou jakoby výrobu slizů, že jo, prostě poličky na všechno, šupíčky a tak dál. Jo, a tak dál. A Eda zase, to je, tyhle Eda je taky boží kluk, to je prostě, toho baví auta a hraní si s autama, s vojákama, takový klasický kluk úplně. Ale zase, že bych ho jako na to nějak jako vedl, tak taky ne. Jenom ho vždycky podporu v tom, co dělá, a jenom aby zdravil a byl slušně vychovaný a hezky mluvil. A nevstekal se. To, a vstekal se? A jsou důlí. Ne, oni jsou fakt. Ale já si mám vedu lidi jako dialogy. Samozřejmě jsou limity, když řeknu, bude to takhle. A jim jako dávám ty ploty, oni ty hranice, ty děcka podle mýho názoru potřebujou. Oni v nich vyvolávají pocit bezpečí, že ví, jak na tom jsou, co si můžou nebo nemůžou dovolit. Jo. Ale taky nechávám určitý moment, doufám, že to volím citlivě a dobře, jim dávám prostor pro diskuzi. Že s nima diskutuju, zeptám se jiný názor a snažím, anebo když já říkám svůj návrh, se jim snažím vysvětlit proč. Proč ne, že takhle to bude, ale takhle to bude, nebo hele, já ti říkám, udělej to takhle. Jestli do toho budeš bouchat takhle tím kladivem, tak jim upozorňuji, za chvilku se bouchneš do ruky, jo, a tak dál. Ne, říkám, hele, no, a výšek, jo. Ale a s manželkou, a ty jsi ten hodnej, nebo kdo je ten hodnej? Většinou to je, že jeden je jakoby ten dobrý dotaz. Přísnej a druhý je ten hodnej. Já mám partnerku, Jindřišku, já říkám Žiži, a to je dobrý, že se na to ptáš, protože ona je vlastně jich macecha. A ona úplně skvěle pracuje s tou rolí té macechy, že si z toho dělá jako tak jako hrozně zdravě srandu. Že vždycky říká, ale já jsem vaše macecha. Táta je na vás hodná, já nemusím. Ona je samozřejmě na ně zlatá, že jo. Ale je dobrý, že ona jako je na ně takový správný jako takový jako pes, ale hrozně dobře jim to prodá. Co říká, to nelíbí se ti to? Já jsem macecha, kamaráde. Jo. Už jo, ona jako jenom macecha. No, jenom macecha. Takže máš děti v péči. Jo, já mám stínovou péči. Jo. Je maminka medy Edy, to je Nina Řeháčková, ona dělá kůře v podvazkách, vozí takové věci, takový projekt, hezký. To je jejich maminka a Jindřiška je partnerka. Jasně, tak. Ale oni se znají, dokonce oni se čutá více kamarádi, to je nebezpečný, že jo. Jo, ale to je v pohodě. Jo, tak jako vždycky v těch rozhovorech odbíháme, kdyby vás to nebavilo, můžete to přeskočit, anebo si pustit něco jiného, že jo? Třeba písničku. Přesně, můžete si pustit nějakou písničku a přestat následovat, že? Tak je moje oblíbená Tak hoď tam nějaký téma, nějaký řemeselně pracovní. No jasně, to samozřejmě, to já tak rád jako vždycky odběhnu. To já si tak kreslím, jak jsou ty zkusky. Hele, a jak to vidíš teda, když bych to úplně... Jak jsou na tom lidi, jako, tak zaměstnáváš spoustu jako mladých ilustrátorů, nebo jak to tam funguje? Jako... Je to čím dál lepší. To jsem se chtěl zeptat, je to horší nebo lepší? Ne, je to čím dál lepší. Fakt. A bylo to jako někdy horší, že to někdy bylo fakt špatný, že jsi říkal, že kámo, nejsou lidi? No, jo, je to tak. Pár let zpátky to tak jako bylo. Kdyby tam třeba jako fakt jako 10 let zpět byla taková zvláštní jako krize, že nebyli vůbec jako šikovní lidi a tak dál, nevím, jako těchto, jak je to možný, ale teď je to fakt lepší. Čím to je? Je to tím, že... To jsem se chtěl zeptat. Ne, já vím přesně, čím to je. Je to tím, že my žijeme v takové jako době vizuální. Že? A hrozně tomu pomáhá online, Instagram, online jako takovej, ať už Instagram, Facebook, no rozjel to ten Facebook dobře, ale Instagram to teď úplně jako ten to korunuje hodně, plus hry, plus prostě
je prostě obrovský milion možností dneska jako realizace. A mladí kreslíři, kluci, holky na střední škole, na té holce dneska a tak dále, tak zaprvé díky onlineu oni se konfrontují svoje práce, na rozdíl ode mě, když já jsem chodil na holarku, tak jsem mohl svoje práce konfrontovat maximálně tady s pracema spolužáka Martin Kotrba, jo, Tomáš Procházka, co jsem tam měl, Petr Holub, Jirka Stála. A pak nějaký profesor, ne, který vám řekl. A no maximálně si dostal, ale tenkrát si nikde nesenal knížku aktuální současné kresby. Maximálně, vole, Rembrandta nebo něco, že jo. Ale když si chtěl, a to ještě ta knížky tady nebyly, to až fakt jako ten rok 92, 93, první zajímavý knihkupectví bylo na Betlémském náměstí, byl klub architektů a tam byly první dobrý knížky tam vozili. Dneska už tyhle street artové knížky, cokoliv, ilustrace, hnedka, takhle, jo. Takže ty současní lidi dneska díky Behance a všem tady těm různým portálům konfrontují a srovnávají tu svoji práci s celým světem, což tě strašně motivuje. Dneska, když chceš sprejovat sprejem, tak jdeš na YouTube a tam máš, vole, 47 000 tutoriálů, jak máš, vole, držet trysku, takhle. Ale přesně, máš tam i lidi, můžeš se spojovat s lidma, jasně, že to není tvůj kámoš, který no, nebo něco, jasně, jasně. Ale prostě najednou ti napíše někdo úplně z druhé strany tak. Světa a začnete si psát a ve finále si začnete posílat něco. Takže ty můžeš dneska všechno se naučíš, plus můžeš, hele, já dneska, když chci sprej, tak prostě jedu tady do Holešovic, plus zajím si sem do Molotovu, koupím si jakou chci barvu. 10 let zpátky je vás možno. 20 let zpátky absolutně nevozmožné. Tak 10 let zpátky už byly okay, obchody. Ale prostě, jo. Takže lidi jsou prostě čím dál šikovnější. Navíc podle mě já mám takový dojem, a třeba mi i lidi dají zapravdu, vrací se analog, jo, čím dál víc. A ten nehodně tím, že seš, jo, to tím, že seš schopný ztratit, mě vždycky nevím, že skáču do řeši, ale tím, že seš schopný ztratit tom ten internet, jak tě může zvejstovat ten čas, tak jako ten analog je přesně ten geniální, že prostě kámo, tady to nakreslíš to na papíru to a tak. Nic se nestane, no, jasně, prostě jasně. Jasně tamhle něco kreslíš, Procreate App, znáš Procreate App, jak to pomáhá, opravuje ty linky, jako wow, spousta lidí se na tom ujede, ještě že to nemám, nebo já bych si s tím kreslil, možná bych nevyšel už na ulici. Každopádně prostě ty lidi jsou čím dál rychlejší, je to v pohodě, že navíc fakt máš větší šanci se nad tím nakonec i živit. Jo, dneska jako není problém na střední školu a fakt jako po střední si můžeš stačit, když seš prostě, když seš debilní strejček, nehraješ ping-pong, ale trochu tomu dáš času, jo, potrénuješ, naučíš se. Myslíš, že se jako i vrací, že lidi chcou, jak je to s přehlceným všema těma, jak se mu říká, no prostě jak na těch jednoduchýma věcma, že se lidi rádi vrací ke kvalitním jako řemeslným věcem? Já si myslím, že široká veřejnost je čím dál víc jako vzdělanější a pozná, co je dobrý. A chtějí ty věci mít dobrý. Nebo víš co, jak bylo po revoluci, nebo že jak se začaly dělat nějaký počítače, místo nápisů se to začalo tisknout na nějaký folie, takové hrozné desky tohle. A teď samozřejmě písmo malíři, je to zpátky. Je, tady chodí no, spousta jako lidí, dělají různý krasopis a nápisy a přesně se učí psát. Ve 40 budu učit psát, no zatím dobrý. Jo. Ale mega se podle mě vrací to řemeslo, možná jak je to tím, že je ten blahobyt, že jo, teďka zrovna. Jasně, tak je blahobyt a jak říkám, i lidi, dneska si chlápek, zelinář, dělá obchod a už ví dopředu, že musí ten obchod nějak vypadat a už ví prostě, že prostě folie nalepená na skle z prdele a že nejlepší je, když si to na tu fasádu nechá od písmo. Už to prostě ví, ten člověk to už prostě ví a ví, že radši prostě lepší dát za to namalování 20 tisíc prostě na tu fasádu, než za 5 tisíc folie, která mu stejně za pár let leze, ale že prostě je ta potřeba do toho něco dát, že to musí mít nějakou fortelnou prostě jakoby... To mít to srdíčko. No jasně, že to prostě musí být udělaný pořádně, jo. A to asi jo, je to čím dál jakoby víc chtělý. Hele, a samozřejmě, že 30 let jako bylo minulý rok od revoluce, jak to jako... Jak vidíš to, jako tuhle věc, jako víš, že jsme vlastně v podstatě na tom dost podobní, že jsme zažili ten přelom, kdy nikdo nic nevěděl, že jo, tohle tamhle. Já jsem šťastný za to, že jsem zažil to, co jsem, že si myslím, že fakt jsem rád za to, že jsem se narodil v roce 78, protože jsem si zažil toho socika, já mám na to hezký vzpomínky v tom smyslu, že si pamatuju, že cokoliv ze západů, jak to bylo jak z jiného světa. Pro mě, jo, něco, ty vole, guma z Německa, nebo z Číny, že jo, voňavát, já jsem ještě i božlikoval, že jo, nebo, a tady to, jakoby, já se obávám, že třeba moje děti jsou o tohle ochuzený, protože
Já ji tady třeba ještě dneska, ty jsem si u tebe koupil ten silver, který jakoby naplním a dám jí prostě... Myslíš brnou, liquid chrome? Liquid chrome teda, že to je super věc, se to hrozně líbilo, takže já ji ho dám a ok, ona z toho bude mít radost, ale jsem si tím jistý, že z toho nebude mít takovou radost, jako já, když jsem dostal prázdnou plechovku od Coca-Coli v 88. a mohl jsem si dát na poličku, tak já jsem z toho tak hajzlu. Všechny ty vzácné věci už jsou teď automatické. Je to automatický, přesně tak. Takže já jsem rád, že jsem si zažil to, jak ty věci byly fakt jako vzácný. Fakt jako jiný svět absolutně. Za to jsem hrozně rád. Ale jsem rád, že jsem si to užil do těch jako mých nějakých 11-12, že mě to ještě jako, že mě to nestihlo podle mě, doufám, tak jako morálně dokurvit, že mi nebylo třeba 19 v 80. letech a už jsem musel začít být podle toho systému nějak jako buď to být vychcaný, anebo si začít lámat páteř, aby si mohl jít na střední, nebo na... Že mi to ještě jako nějak minulo, tohle, jo, to jsem fakt jako by rád. A pak samozřejmě super, že si pamatuju 90. hnedka ty z kraje, tu totální divočinu, to byla fakt jako opravdová svoboda, to si jako... Že si to dobře pamatuju a vím dneska, že byly možné věci, které by dneska možný absolutně nebyly. Jo. A ty jo, já jsem tak jako rád, že jsem si to zažil a hezky jsem mi na to vzpomněl. Hele, a když se ještě vrátím, že jak ti kluci dělali to grafity, tak měli vždycky nějaký průsery. Co jsi udělal třeba, když byl mladý, co jsi udělal třeba? Udělal jsi nějaký průser? Průser jako prací grafiťáckou? Ne, tak jasně, že tím, že jsi to nedělal, tak se ti nestalo to... Já jsem to dělal, ale nikdy mě nechytli, jo. A jediný, kdo mě vynadal, byl otec, protože to poznal, že jsem někde něco udělal. Že někde něco udělal znamenalo přijít prostě o půlnoci domů. Myslím si, že mě, hele, fakt v tom roce 92, to bylo nějaký 14-15, takže když jsem šel a udělal jsem trafostanici v Malešicích, tak... jsem musel být ve 14.15, jsem prostě byl tak vychovaný, jsem musel být do půlnoci doma, že jo? Takže jsem přišel o půlnoci domů a měl jsem prostě černý ruce od akrylu a táta, co to je? Kde jsi byl? No, tam jsem něco dělal. Ty jsi mě nemaloval na zeď, veď? Jako u mě nikdy jako ne to, jo? Ale jako nebylo to... No, tušil, on kolem té trafostanice druhý den šel, že jo? Jako jo? A on věděl, že to je ode mě prostě. Wow. Jako, jo? Ale jako, ale nebyl z toho nikdy, tady z toho jsem průser žádný neměl vlastně nějaký, že bych něco počmánal. A měl jsi nějaký průser? Obecně jako, nebo no, no obecně nějakou, jakože... Hele, měl jsem velký průsery, protože ta parta v Malešická, co jsme tam tak jako byli a tak dál, tak než jsem vlastně šel na tu holárku, která mě, ta holárka byla pro mě taky jako zlomový okamžik životní, protože jsem se tam dostal do společnosti jiných lidí, než jsem se do té doby pohyboval, tak jsem dělal velký průsery, no? hodně jsem kradl. Hodně jsem tam měl, byl jsem tam nějaký průsery s nějakýma čorkama, krádeže prostě 14, 15, jako, 16, 17. Nebo auta, nebo... Všechno. Co jsou kradl, jako není? Ty vole, to se ještě dotročíš? To bude průser. Ne, tak to ne, to nemusíme to rozmazávat. Tak víš co, tak ta rebelie samozřejmě občas jako něco, jako člověk udělá, že jo, nějakou blbost, jako přesně, protože ti nedochází. Ale to bylo, já díky tomu zase mám fakt jako odžito takový ty věci, no to je směšně, ale jako když dneska někdo říká, to je ten můj gengech, ty vole, tak dá, tak tohle fakt byla gengová záležitost, nebo jako tlupa, nebo skupinová. A pamatuju si, jak to fungovalo, jak funguje to ta manipulace davová, v podstatě ta davová psychologie. Tak tam je nějaký ten skupina. Šéf, ne? No, jasně, musíš, no, když prostě, tam chceš být, přesně, musíš to pozdravit, no, jo, ale pak musíš tohle, takhle a tak já. A já zase jako díky tomu si myslím, že jsem třeba připravený až tomhle tom, až do toho věku půjde teď třeba Eda nebo s Medou, tak vím, jak s nima jako o tom mluvit, jak jim ty věci vysvětlovat. Už vlastně to dělám, už se o tom bavíme. Jasně. A tak třeba je tím zase jako nějak trochu uchráním toho, aby do toho taky nespadli. A já jsem si tím prošel, ale jak říkám, naštěstí, já to celkově jsem, doufám si říct, fakt jako dítě štěstěny, že a i tady v tom případě, tady ta blbá parta, tak dá jsem za minutu 12 jsem z toho vystoupil takhle. Že jsi mohl dostat. Protože jsem postupem času, postupem po letech, jsem potkával občas ty lidi, kteří tam tenkrát, kterým se to nepovedlo a všechno to byly trosky. Nebo jsou to prostě těch lidí, no jasně, fed, drogy, přesně tak, nebo ty rozkrádačky, nebo seděli, spousta z nich je mrtvej, těch lidí už jako, jo, takže. Jasný, wow, jo, takže jsme se odskočili, lidi, tohle, škola, tyhle, co já bych,
Já bych ještě vytáhl, mě úplně jako, to je taky jako příběh, že přesně... Nic nevytáhl, nic nevytáhl. Ne, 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 to já tak jako vždycky ještě přemýšlím, máš něco jako, co bys jako chtěl říct a na co jsem zapomněl, to já mám jako takovou jako... Hele, já jsem rád za teďkon, za tady ten tvůj shop. No. Že jsme se, jak jsme se tady kupovali nějaké ty věci a tak. A jak ti říkám, já se čím dá víc vracím k analogu. A jsou fakt jako, teď třeba ten liquid chrom, že jo, a tak dále, ta čistá stříbrná. Já jako čím dál víc dělám v analogu a čím dál víc do toho zamilovávám a čím dál víc mě to baví. Baví mě to, že, protože právě, jak jsem tady zmiňoval, ty absolutně jako fatální jména, jako byl Áda Lachman, extrémně šikovný kluk, prostě z Pardubic, mimo jiné třeba, jestli znáš Machinarium hru. Vůbec. Neznáš, jo, tyhle, jo, jsi vlastně z Brna. Takže, yes. Tak prostě, to je světový titul, já myslím, že ho někdy 2030 dobu v Brně budou prodávat. Každopádně, to jsou prostě, to je extrémně šikovný kluk. Pak tam byl ten, je tam byl ten Zdeněk Daněk, Honza, co fakt, to byly, já jsem dělal s lidma, kteří byli extrémně šikovní, mnohem šikovnější než já, a já jsem k ním furt zlížel, permanentně, celý život, celý ty dravci, co od roku 2002, co vlastně byli, tak já jsem vždycky dělal s lepšíma, jo. A což je super, ale zároveň je to dost frustrující, protože tě to schazuje, pak si sedneš ke stolu, seš něco kreslí, říkáš si sedu na to, to nemá smysl, ty vole, proč se snažím kurva drát, když podívej, jak se to dělá, jenže to bylo jenom daný tím, že jsem nedělal. A až dneska si troufám tvrdit, že už nemám problém s tím, jak dělám, nejsem k sobě až tak, jsem čím dál víc tolerantnější, nejenom k sobě, ale jako k tomu okolí a tak dál. A čím dál víc si to užívám. Mm-hmm. Už mě neřeším v hlavě už dopředu reakci okolí, ale dělám to, protože mě to baví. A troufám si tvrdit, že už jakoby, netroufám si tady, ale prostě mně se dneska líbí to, co dělám. Já si to prostě nakreslím a řeknu si, jo, jsem spokojený. A v podstatě to je stav, do kterého jsem se jakoby, to strašně dlouho trvalo, než jsem se do tady toho stavu jakoby, nějak jsem dostal. A to v tom analogu, protože jako spolu znovu objevu, nebo teďkon objevuju, že jsem 20 let prakticky dělal jenom skoro digitálně, tak jsem z toho prostě fascinovaný, že mám ty papíry prostě a teď na to si dělám těma barvama a říkám, wow. Není to i vlastně, že jak máš, jak doběhneš do té 40, tak je taky ten remember time, že se vracíš k těm jako kořenům a nebo já třeba teď přesně jako 40 a máš takovej ten jako, víš, že se vracíš k těm věcem, který vlastně jsou ty základy a uvědomuješ si jako, že o těch 20 let, který jsi jako na tom pracoval, že přesně najednou máš ten payback, víš, že jsi na tom makal a... Asi jako jo, jako je fakt, že, protože fakt jako, to bych musel být set sakra velký dřevák, abych se po 20 letech kreslení nebo delším neuměl nějak kreslit. Takže já v podstatě řekl, ano, dejme tomu, už jsem se nějak naučil kreslit, už tu lineár, tu linku nějak jako táhnu a tak dál, tak to vlastně jako vyzobávám to, že ty plodí mý práce v tom, že něco udělám a ono to tak je, jak jsem chtěl, aby to bylo. Jsem už v podstatě mám ochočenou, mám to všechno tak pod kontrolou, že vím, co dělám a vím, co od toho můžu čekat. Je teda pravda, že to ten analog právě možná pro toho tak miluju, že tě neustále, že ten mě překvapuje, ten digitálně nepřekvapí. Je ten tě, když tě překvapí negativně, tak ty to opravíš. Apple Z, nebo to vymažeš na zde. Ale v tom analogu ten tě nějakým způsobem, něco tě tam se ti rozteče, nebo uděláš tah a častokrát si řeknu wow, a vlastně mě to překvapí, ale líbí se mi to a nebo mě to, já když je to chyba, tak to zpracuju tak, abych to z toho tu chybu, aby ta chyba se stala prostě součástí a nebyla vidět, že jo. A takže možná i proto ten analog tak mám rád, že mě právě jako by se překvapuje. A co byla ta otázka, že si jako, že jo, že si tykon užívám. Jo, hele, já jsem to prostě celý tak nějak jako hrozně. To nebyla otázka. A taky pravda je to, že na to dneska mám prachy, abych si ten liquid, kolik ten liquid, kurva, ten liquid chrom stojí 4 kg. 30 ml, 535 korun. 535 korun. Kémo, ty vole, jako, dneska na to mám, abych si ho koupil, takže se ho užívám. Ne, tak je pravda, že dřív ty prostě, že ty prachy nebyly a musel to dělat jinak a teď si můžeš užívat to, že si to jako můžeš koupit, no. Tam je zajímavý to, že přesně jako dost často jsme na sebe jako strašně přísní. A někdy jsou, někteří lidi jsou na sebe přísní tak, že vlastně když to udělají dobře, tak jsou furt jako naštvaní a třeba s tím nechcou jít ven s tou prací a tak, když takový to jako jsou zbytečně jako přehrocení, ale to je asi nějaký vývoj, že každý si najde jako nějakou svou cestu a někdo třeba nikdy, že. Hele, mě to je, já jako samozřejmě jsem na sebe asi nějakým způsobem jako přísný, ale zase
vůbec nemám problém si ze sebe dělat prdel, nebo když se mi to nepovede, no tak co? Co? Teď je to úplně jedno. Je to jako nebrat se vážně za svíšek. Nazdar. No jasně. To je šumák. Já si to fakt jako dávám, jak chci. A přesně ještě ten další for je přesně tam někdy udáš nějakou chybu. A dost často, taky už jsem dělal pár zakázek, že byl nějaký zakázkový mistr. Ale ten for je, že tam uděláš tu chybu a teď ji tam vidíš, ale pak si řekneš, počkej, teď jako ty lidi vůbec neví, že tam ta chyba je. Jasně, jasně. Jo, a ty vlastně tu chybu můžeš využít ve svůj prospěch, že to tam nechám, co všechno. Hmm. Za prvé to tady neděláme jako nálepky, ve který tohle, ale děláš to od ruky. A přesně, vy teda děláte nějaký, to úplně přesně mi teď došlo, vy děláte nějaký jako velký murály a tak, nebo něco? Jo, děláme. A ty je děláš, nebo realizuješ to nějaký? Já dělám interiérový. Většinou, když ty lidi, když je to nějakým mým stylem, nebo jo, tak to dělám prostě já, že maluju prostě ty interiéry jako takový. Dělali jsme, nebo děláme i velký exteriérový věci. Největší jsme dělali ten roky zpátky, to jsme dělali ten Humpolec pro CTP. Se Škapou jsme měli dělat letiště, to se nějak odpískalo, ale zase to snad údajně říkal Škapa, že se mu vozovali, že to je možná zase ve hře, to se uvidí, jak to je. Teď tam mám dvě nebo tři velké jako rozjednané věci. Dneska zrovna, včera jsem odepisoval další nějakou hezkou zajímavou poptávku, asi jaký to má asi 600 nebo 800 metrů čtverečních, taky nějaký venek. Takže jako děláme, ale to neděláme já, že s těma sprayem já se na to prostě neumím. Neumím jo, takže na to máte vždycky seženete nějaký lidi. Takže seženete někdo udělá návrh a pak je nějaký tým lidí prostě sprayerů, který to jako udělají. Zdravíme. No, nebudu jmenovat. Jaký nebudu jmenovat, že jo. No a říkám, a když jsou to interiéry, tak si to, tak jde o to, koho ten klient chce, podle rukopisu. Když ti je mě, tak si to celý dělám já. Hele, a jako jsi dělal třeba největší zakázku? Jako plošně, že třeba já nevím, dělal 100 metrů čtverečních, nebo dá se to nějak jako... Hele, ten Humpolec, co jsme dělali, a myslíš, že já nebo dravec? Ty osobně já? V nějakém interiéru nebo... Hele, já jsem dělal, já nevím, třeba dva měsíce zpátky, nějak před Vánocem, někdy v listopadu, v prosinci, jsem si vlastně udělal svoji takovou první jako vernisáž, že v Mánesově ulici na Vinohradech je digitální agentura Brains a já jsem tam v průběhu 3 let v podstatě, tak jako jak průběžně, když oni se rozrůstali a zvětšovali se těch prostory, tak jsem tam chodil a maloval jsem jim zdi. A teď vlastně, když jsem to dodělal někdy před rokem cirka, tak, nebo před půl rokem, nevím už, tak jsem vlastně... Zjistil, že tam mám 3 roky obrazy. Tam mám vlastně 3 roky práce a že toho je hodně, ty 3 roky, že to jsou prostě 2 patra masivně vlastně udělaný a že vlastně to ne, a tam bylo vzácný, že to jedno celé, dokonce celé jedno patro jsem měl úplně volné ruce a byl to absolutní automatismus, že já jsem vlastně ráno přišel, já jsem nevěděl, co tam budu dělat, dokud jsem se nestoupil k té zdi, nepustil jsem si prostě track do uší, měl jsem nějaký mood prostě a jel jsem si, co se chce. Co posloucháš? A na všechno, tak mám 2 playlisty na Spotify, jeden se jmenuje Hop, to mám Hip-Hop Hop. A ty posloucháš Hip-Hop? No jasně, rap, tam mám rapy prostě. A pak mám druhý playlist a ten se jmenuje You a tam je všechno. To mě, co mě baví. Tam je úplně totální, prostě jak mě chytne někde nějaký track, je zajímavý, tak hoď. Playlisty, to je veřejný, to můžeš. No to můžeš, myslím, že když si dáš nějaký strička, tak tam prostě tyhle playlisty tam jsou. No každopádně, a ta hudba je pro mě hodně určující. Fakt jakože, konkrétně tady, když jsem dělal ty Brainzy na Vinohradech, tak opravdu ta hudba a pokec s těma zaměstnanci, až vždycky tam, co jsem dělal prýma kluci, tak jsem s nima vždycky ráno pokecal nebo něco. A to, co oni řekli, nebo jaký jsem měl náladu, nebo něco, tak to tam nějakým způsobem jsem vlastně udělal. No a tak jsem udělal vernisáž, mám k tomu katalog dokonce, který mi se jsem těho nepřinesl vlastně. Proč jsem těho nepřinesl? Pohodě, nevím, no. Nevěděl, že to stihneš tady, že? Hele, a to na ty metry čtvereční může mít, já nevím, když máš 20 metrů, tak to bude mít třeba nějakých 200-300 metrů čtvereční. Wow. 200 metrů určitě. Hele, a když to děláš, nejebe ti z toho pak? Víš, jak furt, když dělám nějaký dlouhý věci, jako zakázku nebo něco, tak do toho furt čumíš. Ne. A pak už normálně už se na to nesmíš, protože furt tam už vidíš ty chyby a musíš normálně třeba si o toho odpočinu, že do toho furt nečuměl a pak přijedeš třeba druhý den nebo víc, na pár hodin si o toho odpočinu. Já furt postupuju. Jo. Já furt vlastně dělám něco nového. A jak si to nepřipravuju dopředu, tak vlastně já se u toho často krát fakt jako dobře bavím. Já se u toho chechtám, že si u toho jako tančím, občas fakt se říkám, ty vole, kurva, co to jako je tohleto. Takže si to jako užívám. Ale teď, když jsem si vzpomněl, udělal jsem,
ještě jeden větší pro prostor. Pamatuješ si na Maximum Underground, by ti něco mohlo říkat? Jo, vlastně jsi Brňák, ty vždycky zapomenu, že jsi z Prahy, Safir. Prostě, Praze, to bude rád, že my jsme tu měli. Já jsem žil 8 let v Ostravě, jo, takže jako ještě jsem byl Polák trochu. V Polsku. Jo, no tak, každopádně. Něco mi to říká, ale... Já myslím, že by mohlo, ale z kraje 90. let to byl zásadní prostor. To bylo v Jilské ulici, nebo kde na Starém městě, na takovém plácku. Byl v prvním patře, v těch schodech se tam šlo, prostor, který jsme měl Maxima Underground. A tam se, ještě možná tam je, existovalo tam i jako jedno z prvních tetovacích studií v Praze, Alien Tattoo, pravděpodobně oni kerovali Alieny hodně. A pak tam byla Maxima Underground a tam se prodávaly desky. V 90. letech, jakmile přišel hip-hop právě, první Cypress Hill, Beastie Boys, tady ty všechny věci tam měli na deskách, na kazetách a později na CDčkách. Tak tady fakt jako legendární prostor. A po mnoha letech, asi třeba fakt jako já jsem tam chodil před víc než 20 lety, a cirka asi 4 roky zpátky, najednou byla možnost, že ještě jsem ještě s kámošema, s Jarou Němečkem a Danem Kortou v práci, jsme kdysi založili label, jestli znáš Urban Legend na Hadry. Tak to nevím. No, on je v C-Play. No, ale ne, to není o Brnu, to je spíš o tom pro... Ale OK, za všechno může Brnu, že? Každopádně, jsme udělali label na Hadry, Urban Legend, na různé věci a teď už před mnoha lety a cirka třeba 4 roky zpátky to vypadalo, že ho znovu zkřísíme. A vypadalo to, že tady v tom bývalém prostoru toho ten Maxima Underground, který pro mě byl srdcový, že by tam mohl být ten obchod. Takže já jsem se tam zavřel asi na 2 měsíce a dělal jsem prostor velký asi 2x, 3x větší, než je tato prodejna. Se vymalovával. Znám chodil každý den skoro a prostě jsem měl lešeníčko a fakt jsem měl tam velký věci. A těsně než se to mělo otevřít, týden před otevření, nebo jak dlouho, tak jsme se tam nějak, tam byl nějaký jako nepohod v podstatě s těma lidma. A tam si někdo myslel jako naivně, že bylo mi prostě řečeno, že budu muset platit nájem za ten prostor. A to nebylo domluvené. Ale ten nájem nebyl velký. Ale bylo to tak, že oni si jako spolíhali ty lidi, že když jsem tam 2 měsíce maloval, mám dvě spolu, jakoby jsou vyrobený trika, všechno je ten merch, je hotový a tak dál, že tady ta mizivá částka, že na ní řeknu OK, než abych to celý poslal do kytek. Jenže každopádně mě to někrát principiálně tak nasralo, že si mi víte co a nazdar. A vlastně aniž by ten prostor někdo viděl, pak jako 300 metrů čtverečních vymalovaný ještě víc, tak jsem to radši nechal zabílit. Wow. Takže to vlastně zmizelo. Což je jako, mám to nafocený teda, jako jo, ale vlastně ani ty fotky nikde nejsou. To dáme. Ti pošlu. No. To uděláme k tomu pak galerii, nalinkujeme všechno, to proto můžeme dát nějaký album jako zajímavých nepublikovaných a neexistujících zážitostí. Ale vidíš to, co posloucháš za hip-hop, jako, nebo co tě baví, posloucháš český nebo... Taky. Hele, teď mě baví z českého hodně, ale teď teda musíme být opatrné, nebo jinak, jako, jo, protože se dobře znám s Láďou, že jo, a s Orionem a tak dál. A teď vydali novou desku, která se mi poprvé opravdu jako líbí. Wow. Dokonce jsem byl potěšený, byl jsem pozvaný na tu do Ankaly na ten první poslech a tak dál. Dokonce mi tykon Láňa minulý týden mi přinesl tam i desku jako desku prostě, takže si nakonec fakt asi musím koupit gramec, když dlouho to plánuju. Nicméně kluci se, znáš, tam je takový ten problém, že ještě jak tam byl Hugo Talks a James Cole a tak dál, tak se všichni kluci nějak jako rozhádali a teda a teda. Nicméně, proč o tom celý mluvím, je, že prostě druhá deska... Proběhl tam nepohod. Nepohod, přesně. Proběhl tam nějaký nepohod, ale to je jejich biznis. No jasně, jo, to je jenom jako... Každopádně prostě teď fakt jako mě hodně baví nová deska Hugo Topse. Mm-hmm. Ta je fakt jako, ta mě hodně baví. A mrzí mě, že se kluci nepohodli. Ale výsledku ono někdy, hele, to k prospěchu věci, že kluci se nepohodli a ono taky. Přesně, je to boj o život, ano, tě to aktivizuje. Nějaká nepohoda nebo nepohod. Tě, když jsi trošku rozumnej, tak tě aktivizuje a snaží se být právě o to lepší, takže kluci se všichni snaží o to být lepší a ve výsledku vlastně na tom vydělám já jako posluchač. Jako ve finále prostě, ať si teda myslím, ať jsem najít nějak chcem, tak nechci, tak nemůžeš být nikdy za dobře se všema. No to ne, to by o tom povídej. Ale a bylo by to pěkný, ne? To by bylo dobrý, počkej. A když se podívám do playlistu, jo, takže když si dám tady moje knihovna, tady si dám playlisty, tak co tam mám někom poslední? Já si to teď srovnávám, že vždycky to, co přidám poslední, tak poslouchám jako, že o první a jdu do té historie. Tak mám o 4 roky ten playlist
A teď co mám to, ani tyhle to ani neznáš pro mě ty kapely. Teď poslední, co mám, je Galaxian Crystals, bavím se o hip-hopu, jo. To je kapela Gizmo, pak tam je jo, Flatbush Zombies, asi znáš, to jsou bužani Beast Call, zase Flatbush Zombies, Killstation, Trippy the Kid, Freddy Dread, Gizmo, Ghostman, ty vado, Busterheim, starý mám, tak to je moje srdcovka, že jo. Jako si starý. No jasně, asi When Disaster Strikes, ty bláho, ale KMD, Apollo Brown, ten je taky skvělý, Mob, Night Wonder, John Wayne je skvělý. Ale máš ne, to, ty vole, to nasdílíme, jako nasdílíme a můžou si to lidi prostudovat. Hele, a máš jako Instagram, používáš Facebook nebo něco? Tak jasně, jako Facebook máme taky třeba už 10 let, si myslím asi. Ten je dobrý v tom, že jsem tam díky tomu v kontaktu s lidmi, se kterými bych se asi jako jinak nepotkal, že jo. A Instagram je skvělej, protože Instagram mě hrozně baví. Ten vlastně Facebook už ne, tam jsou ty, ten je taký chlubítko. A texty, slova a tak dále, to už jsem toho přehlcený nějak. Ale ten si, Instagram je jednoduchý, ale Instagram je jistý, jako... že to je prostě fotka, ten obrázek, ty vole, ten ti řekne, to je 1000 slov v jednom obrázku, že jo. A hlavně mě tam baví to, že si opravdu absolutně jsem já pánem toho, co tam vidím. Je fakt? To, nejseš, ale to už nevíš, jo? Dobrý. To nevím. Ale ne, já si dám někoho chci sledovat, tak je to tak, ne, no jasně, ale oni to samozřejmě promakávají, takže ti ukazují, jako, že nebo, když já tam dám nový post, tak se ti třeba ukáže až za 3 dny. Nebo ne, no dobře, ale nevidím post někoho, koho no, nechce. No jasně, a pak je každý pátý post reklama, ale to jsi schopný to jako jo, to jo, ale prostě, ne, mě to baví, mám to nějakým způsobem, sleduju to, co chci, prostě sleduju to, co chci, jestli prostě ten tvůj post vidím nebo ne, OK. Ale já bych to lajkoval, že jo, tak já lajkuješ, tu mě lajkuješ. Ale protože minule jsem tam tagoval, že dělám molotovem. Jo? No já se mu podívám pak. Se podívám. Každopádně prostě ten Instagram mě fakt jako hodně baví, protože já tam sleduju malíře, realisty, abstraktní věci, kreténoviny, úplný píčoviny, lidi, co dělají sprém a tohle, a fakt si to skládám. Holky s velkýma kozama, holky s malýma kozama prostě, chci tohle nebo tohle a tak dále, prostě tam sleduju to, co chci a to na tom hrozně baví, jako. No já taky na to, samozřejmě je to jako pěkně, no, jsem zvědavý, kam si, jako, máš nějakou představu, kam to jako dospěje, když si vezmeš, jak je to teďka promáklý, všechno samozřejmě patří Facebooku vlastně. A Googleu a blablabla, bla, bla, kam tohle jako dospěje, to jsem tady... Ale kdybych měl představu, tak to by bylo jako, když mi tenkrát před 20 lety někdo řekl, to je zajímavý, že tady není ilustrace. Kdybych věděl, jak kdybych měl představu, co tady chybí, tak bych to asi jako do toho šel. Každopádně, jako jak vidíš, všechno to je čím dál víc vizuální, čím dál víc se to hejbe. Budoucnosti animace. Podle mě to je, hele, Blade Runner. Je to prostě tak, že ty půjdeš po ulici a ty věci budou kolem tebe, budeš v nich, bude ti to čím dál víc zatahovat do sebe ty věci, bude to čím dál víc prostorový, bude to čím dál těžší se tomu vyhnout. Já jsem třeba přemýšlel, co, já nevím, rok zpátky hodně, půl roku zpátky ještě, a teď byly nějaký změny v mém pracovním životě. Ještě to jede, jo. Jo, ku podivu. Takže byly nějaké pracovní změny, takže jsem musel některé věci změnit a jedna hodně, a bohužel, já jsem plánoval už dlouho, že zahodím mobilní telefon úplně, že si dám doma na stůl pevnou linku a v práci na stůl pevnou linku. Digitálně a že se úplně to... totálně, ale úplně, že se úplně odříznu a tak dál. A to, že se bohužel, ale teda teďkon stát nemůže, protože jsem se zpátky vrátil do práce nějakou jako by jinou pracovní pozici a tak dál. A to by jsem chtěl, ale celý to směřuje prostě hele, do nějaké jako animace. Všechno bude animace a to, že ti to do sebe začne jako pojme a že se tomu už nevyhneš. Že už prostě jako to nevyselektuješ ze svého života. Stihneme to ještě my? My dva se co? Vyselektovat nebo ne, to zažijeme? Jestli to stihneme ještě zažít. Když už to zažíváš. No, co ne, zažíváš ne, dneska? Předtím tady Molotovu pro nás spreje. Nebo kdyby tady si, jasně no, ale kdybys tady byl ty, když ti bylo 15 a viděl si, že máš na stole něco, co je kamera, střihový studio, zvukový studio, sociální síť, kterou, co to je sociální síť, co to je? Jako, no, já všechny často... kámoše, ty vole, všechny, že tam máš fotky, ty vole, fotky jako digi, co to je digi? Tak dál. Ale já se často bavím jako se starýma lidma. Říkám jim, chápete, že jste doma? Na mě. Ne, jakoby to je... Já se často bavím se starýma lidma. Jenom se starší lidma. A říkám, hele, chápete to, že jste mě jako měli doma tu černobílou televizi.
a prostě dva programy, že pak se to začalo jako barvit tohle a teď prostě to máš v mobilu jako všechno. Můžeš zapnout mobil, zavolat na druhý svět a někomu videohovor. No jo, jenže zase, já když vidím doma, ale poslouchej, teď jsem, to je prdel, teď na Silvestra, že jo, byl jsem s Jakubem Hajkem, s Bet, s jeho ženou vlastně Bet Orten a oni mají Vincenta a tu Ježišmarja. Tyhle, jak mi dám pěstě, já se můžu vzpomenout. No prostě mají dvě děti, kluka holku. A já jsem tam byl taky s Jindřiškou, s mým tátou a tak dále. A byli jsme vlastně na horách. A Meda, Eda a Vincent, tři děcka, 12 dní denně sedí na posteli a hrajou hry, ty vole. A jsou v tom. Hmm. A vzpomeň si ty, když jsi byl malej kluk, prostě, já jsem byl 12 hodin venku, ne, jsme byli venku, jsme byli s brátou, ale jak prostě, jsem jenom doma venku, kompl. Protože jediný, že, ok, my jsme taky měli doma televizi, ale já, když jsem byl malej, tak byly dva programy, byl ČT1, ČT2, a tam šly jenom sračky, tam šly buď to jenom socialistický projevy, a nebo záznamy ze schůzek prostě a tak dál. Maximálně ve středu byla Vega, ve čtvrtek byl Magion. V sobotu ráno pionerská lastovička. Studio ješ, kamarád. Ano, a v neděli studio, to byl jediný, ale jinak ten zbytek času jsme byli furt venku. Takže vlastně já jsem rád, že jsem si taky, jak si to sežil, já jsem si zažil 80 let, tak já jsem fakt rád, že jsem si tady to zažil, že díky tomu jako jsem schopný doběhnout tramvaj, já nevím co všecko, protože když vidím tady tu generaci dětí, který mají tady ty všechny věci, a teď teda hodně teda opravdu komu druhé, tak z toho třeba nadšený nejsem. To můžem skončit. Můžeme, tak to vystěháš tohle, to jsou fakt stračky. Hele, no ne, tak to už byl, to už je taky ten závěr. Dej nějakou finální otázku života a smrti. Jo? To mě teď žádné napadá. Hele, ne, já myslím, že jsme to tak nějak jako probrali od začátku do konce a možná jsem něco vynechal, ale to je taková klasika. Já vždycky třeba na něco zapomenu, ale to já jsem vyšel pár. To si vzpomeneš, až to vypreš, tak se by... Jo, tady, jo, no. Hele, vy tam teda, kdyby třeba někdo uměl moc pěkně kreslit, tak ti má jako napsat dost... Jasně, tak jak to chodí, dmrá, hele, normálně na vladimir@etc.cz. Normálně napíšeš, řekneš, ale čau, tady ale jmenuji se ty vole Filemon a tady jsou nějaké moje věci a ty, tak dále. A já ti na to odepíšu prostě čau, když já ti řeknu přesně, že já fakt, jo, to je jaká standardní odpověď. Máš šablonu na chystání? Ne, to nemám, to si troufám, to nemám, ale je fakt, že píšu působu vždycky to samý. Odepíšu ti čau, díky za tvůj zájem o spolupráci se studiem Draft ETC, to mě potěšilo. A jsou dvě možnosti, buď to ti napíšu, hele, ale to na ferovku tam, napíšu ti, hele, téma ještě nejseš vykreslený, dej tomu 24 roky, pozvi se mi zas. Jestli chceš, můžeš mi průběžně každý 24-5 měsíců poslat nějaký tvý svědci, já ti tomu řeknu za sebe, můj názor, který můžeš nebo nemusíš brát vážně, to je strašně subjektivní věc, že jo, ale můžem zůstat v kontaktu, tak a tím ty lidi se snažím nějak namotivovat, aby u toho zůstali, že? A nebo ti řeknu, hele, víš co, přijít na schůzku do Dravců, mně se to líbí, pojďme hodit osobní žebře, já s těma lidma chci mluvit osobně, protože prostě to funguje, no. To je nejlepší, prostě, chci vědět, s kým děláš, protože třeba zase může být super kreslíř, ale zjistí, že to je kreten. A nebo ten člověk si řekne, já chci dělat vole s Zdravcema, chci dělat se Strejčkem, přijde a on třeba zjistí na tý schůzce, že jsem já kreten, prostě, a řekne nakonec, no s tím já nebudu, jako jo, možný je všecko. No, takže stačí mi napsat a pak jako děj se vůle boží. Hele, a teď a už jako úplně vlastně ten recept, jako, když tě to baví, tak to prostě dělej a věnuj a trénuj, kresli. Nic jiného tam není, hele, kreslení je řemeslo jako jakýkoliv jiný. Absolutně jako jakýkoliv jiný. To je prostě, musí se to, aby ty vole trulář dobře ohobloval poleno, tak musí prostě ty vole ohoblovat 1000 polen. Až nakreslíš 1000 vole figur, budeš umět kreslit figuru. Až vystříkáš 1000 sprayů, budeš skvěle stříkat se sprayem. Mně přijde některých lidí to tak teda není. Ale já ty vole dělám ty vole s barvičkama, s tímhle a spoustu věcí mi dejme tomu dech, říkám, mám to pod kontrolou a tohle nemám pod kontrolou. Tohle neumím. A proč to neumím? Protože jsem nikdy nedělal se sprayem. Tak to napravíš. Takže ti to dá napravit. Ti dám slevu. Takže v rámci spolupráce já ti dám jeden spray a ještě ti tomu dám stovku jako za to, že se ho vezmeš. A naučil se to? No to půjde po jednom spray. No tak, že za litr ti dám 10 sprayů, ještě litr, to je dobrý, ne? Okay. Čím víc nespeš, tím víc dostaneš. Ale ty, já do tu nikdy neodešel, ani bych si něco nekoupil. To je dobrý deal. Co ty děláš, ty? Já jsem to postřih, ale já dělám, že jsem to nepostřih radši. Ale OK, tak máš nějaký vzkaz ještě na závěr, jako na youtuber a vole? Hele, mám vzkaz, hele, všichni zemřem, tak jako tak. Někdo dřív, někdo pozdě. Přesně tak.
Takže na čase ty vole zajít do Molotovu a koupit si tady spray. Protože když řekneš kód, který zní ty vole, strejček je zmrt, tak dostaneš 30% slovu. Aha. Tak jo, tohle byl Vladimír Strejček. Dejte nám, jak se vám to líbilo, blablabla, komentáře, všechno to pak tam dole nalinkujeme, uděláme k tomu ještě extra galerii. A... Máte celý, no. To jsme natočili, no. Díky za pozvání. Ještě si o tobě koupím, vole, za 50 korun jednu limonádu, jo? Jsi pozval, tak jako... Jsi posral. To ne, ale jsi jako přišel sám, no, bylo na to pěkný, že jsem tě nemusel naháhat, jsem si říkal, ty, musím mu zavolat tohle, kdy on bude mít čas a bum, tady. Čau.